Teď jenom zkoušíme, jestli takhle to stačí. Jestli takhle slyšíte budete všichni? Vy tam nejvzdálenější. My jsme se dohodli, že použijeme tehle ten přístroj, abych úplně tady nekřičel. A tam byste stejně pak asi neslyšeli. Ano, ještě prosím vás chvilku strpení. Vím, že někteří jste tady o 2 hodin, někteří o 3. Ale na mostě stojí stejné množství lidí, jako sedí tady teď před náma. Jo? Tak opravdu chvilinku ještě. No nebo mohou tak jako přicházet průběžně, že? To je, no zase někteří budou odcházet. Vlastně to bude takové přirozené, jako to bude příliv, odliv. Jako. Takové proudění. Jak tam v té frontě, už tam slyšíte? No kdyby se ty bedny dali tam. Tak vlastně by, před, že jo? Před. Tak by slyšeli i tady ti, i tamti. Krásně by to fungovalo. Tady. My jsme se tady s panem Jaroslavem dohodli, protože je to improvizátor, že jo? Že vlastně by bylo dobře, kdybyste se do toho zapojili i vy jako teďkom, jo? Že by bylo dobře, kdybyste se třeba zkusili a nebali na něco zeptat. My už vlastně můžeme začít, jo? Já myslím, že můžeme pozvolna začít. No. Vám to nevadí, že jo? A ti, kteří budou přicházet, třeba se zeptají znova, aspoň to uslyšíme dvakrát nebo něco. No přesně, to vůbec, to opakování matka moudrosti. Tak já teda si s dovolením zeptám jako první, jestli můžu. Ano? Jako. Co Jaroslav Dušek, Jan Hus, bose nohy? Pravda. No, mně se na tom Husovi líbí, teď jsem se dočetl někde, že on sám sebe označoval jako Husa. Je to pravda? Ne Hus, ale Husa. A že se to zdálo těm potom historikům takové neúctivé, tak ho překřtili nebo předělali to jméno na Hus. Ale mistr Jan Husa, tak to třeba se mi líbí, to je vtipný, že byl Husa. Bosí nohy, nevím, jestli chodil bos? To ne, spíš jako jsem to myslel ve smyslu pravda a bosá noha třeba. Pravda a bosá noha. No bosá noha, to je čistá pravda. To nic jiného není. Pravda je takové složité slovo. Někdy si lidi myslí, že pravda je nějaký názor nebo myšlenka a že to je pravda. Mně se líbí to pojetí toltécké, které říká, že pravda není vyjádřitelná slovy. Můžeme slovy kolem ní jenom kroužit, že pravda existuje nezávisle na slovech, nezávisle na systému víry nebo systému přesvědčení a že právě podle toho lze rozpoznat pravdu, že má svou vlastní existenci, svoji vlastní energii a je nezávislá na tom, co si kdo myslí. Zatímco ty jednotlivé systémy lživé jsou vytvořeny myšlenkami, systémy myšlenek a jak asi víte, pak ty myšlenkové systémy navzájem se obvinují z toho, že ten jiný systém je horší nebo mylný a neustále se ty myšlenky mezi sebou tahají o to, kdo jako má tu pravdu. V tolteckém pojetí nikdo nemůže mít pravdu. Nelze ji vlastnit, nelze ji nějakým způsobem zastávat, lze jí žít, jako být tou pravdou. A v tolteckém pojetí ta pravda je život sám, proud života, nebo proud lásky, někdo bude chtít říkat univerzum, zdroj. Mně se líbí slovo život, zdá se mi takové srozumitelné. A život jako takový, to je pravda. Je jedno, co si o tom myslíme, a často dokonce život sám se chová v rozporu s našimi myšlenkami, s našimi přáními. Jsme šokováni z toho, co se to děje, jak je tohle možné. Neustále něco objevujeme, co se odehrává, buď to v těle, v buňkách, nebo venku. Pozorujeme včely, hmyz, stromy, rostliny, dozvídáme se, jak komunikují. Neustále se dozvídáme dál a dál nové myšlenky a nové informace, ale ta pravda je taková pořád stejná. Prostě stromy jsou tu, včely jsou tu, hmyz je tady, ptáci cvrlikají a to prostě tak je. To je jedno, jestli si to o tom myslíme něco, co si o tom chceme myslet. Ono to je, existuje to. Řeka teče, Berounka existuje, je, teče jako proud pravdy a je jedno, co si o tom myslíme, jestli si myslíme, že by tam neměla být nebo měla být. Pravda se vyznačuje tím, že prostě je navzdory všem těm myšlenkovým systémům. A tohle pojetí se mi líbí. To se mi zamlouvá. Samozřejmě ten, jako já o tom Husovi nevím mnoho, protože se vždycky dočtu, že vlastně to, co víme, není pravda. Že byl tlustý a nebyl štíhlý a že byl já nevím jaký, že musel jezdit na oslu, protože kůň ho neunesl. Jo? Že vždycky se něco dozvíme, jakože to bylo jinak. Že vlastně tam pro tu pravdu ani nezemřel, že to tak nebylo, že oni mu umožnili, dali, jak si ten Zikmund ho chtěl tedy nechat žít a nabídl mu podmínky, za kterých by to mohlo být. Husovi se nebo Huse se nelíbily ty podmínky,
přitvrdil, on si kladl nějaké podmínky, oni zase to zeslabili, ten svůj nárok. On stejně chtěl to po svém, tak jak to jako chtěl, no a takže na tu hranici to prostě mířilo. Pak zase někde jsem četl, že vlastně na hranici vůbec nezemřel. Že... Takže ani já nevím vlastně, co je ta pravda o tom Husovi. Představte si, tady se dneska chceme bavit o pravdě, o Husovi, ani nevíme, co je pravda o Husovi. Byla to Husa. A taky i Husák. To samozřejmě, tady také Husák. Bojovník za pravdu, silný. Ne, ne. Velice silný. Svébytný a silný, ale... Také šel, no šel do vězení, seděl taky seděl. Jako správný prezident. Ne, prostě... ale je pojednání, jak se z Husa stával Husák. Já vím, co je Husák. Jako, pamatuju si ještě jeho poslední novoroční projev, který mě byl velmi sympatický, protože, jestli si to pamatujete, tak ten pan prezident Husák už tehdy velmi špatně viděl a měl velmi silné brýle, takže měl vždycky na té stránce jenom pár slov a velice rychle otáčel ty stránky a byl nějak dezorientovaný a nebo prostě ti televizní pracovníci už to tak nechali, že on se díval mimo kameru. Tam byly zřejmě dvě kamery a on se díval do té, co ho nezabírala. Takže on celý ten projev pronášel takhle mimo. Tam byli diváci, tam byla televize a on mluví mimo, on opravdu mluví někam k někomu jinému. A to se mi na tom projevu ohromně líbilo, že opravdu byl mimo. No, tak... Taky byl poslední, že? Byl poslední. Ne, ale jsem to myslel, že opravdu je pojednání, jak se z Husa, jak z Hus ze sebe udělal Husáka. Jo? Jak se hádal se sedlákem a ten sedlák z něho toho Husáka udělal. To já nevím, to neznám. No, to je takové... To je na příště, ale teď je, prosím vás... A to by mě zajímalo, jak... Opravdu? Tak to bylo to tady někde kousek, teď je tam obec, se jmenuje jinak. Chcete jako... říct, že sedlák vykrmoval Husa? Ne, sedlák Husa dostal jako filozoficky. Ano. Protože údajně tam Hus povídal a káral jako, že jo, ten klér za tu prostopášnost, za ty ano. holky a tak dále. No to, co patří ke kléru. Tak, co to k tomu kléru patří ano. samozřejmě. A... Ten sedlák zvedl takhle ruku, že jo, nějak, tak si to lidi představujou a ptal se ho, helejte, a vy jste s tím papežem, s tím biskupem Karelem někdy mluvil, viděl jste ho? A Hus říká, no neviděl. On říká, tak jak víte, že takový je? No. Jo? A tak udělal vlastně z Husa Husáka. Mm-hmm. Takhle se zaznamenalo v těch análech. No. Jinak prosím vás pěkně, tady bylo řečeno spousta slov, je někdo mezi váma, kdo by tady s panem Jaroslavem nesouhlasil? Buďte někdo, prosím vás, ať je to zajímavější, jako jo. V tom pojetí té pravdy. Máte někdo odvahu jako zpochybnit to, co tady říkal? To úplně klidně to zpochybnit. No právě jako. Já to zpochybním sám, jestli chcete. No vidíte, ale tak... To, co jste slyšeli, jsou nesmysly. Prostě to nemá žádný význam. Jsou to nějaké keci. Vůbec tomu nevěřte. Není to pravda. Není to pravda. Jsou to jenom slova, nějaký řeči. Tak je někdo mezi vám... No. Tak já jsem vychovaný na... to klasickým technickým západním vzdělání a mě to pojetí pravdy jako, že život je pravda nebo prostě, že nějaká věc nebo nějaká událost je pravda, to nevyhovuje. Já to pořád cítím, že rozumnější a jako užitečnější pro život je to, když se prostě pravda definuje jako nějaký výrok. Mm-hmm. No a vznikne spor. Ne, a ten výrok se dá posoudit objektivně, jestli je anebo pravdivý. No a tomu říkají, to je si dohoda. Oni říkají, to je dohoda. To je jenom dohoda lidí o něčem. Takže třeba v nějakém středověku mohla být pravda pro ty lidi. Já nevím, že země teda, jako že slunce běhá kolem země, země je třeba placatá a taková byla pravda. Jako, a toltéci to nepovažují za pravdu, považují to za názorovou schodu. Prostě o tom, že nějaká skupina lidí, pro nějaké lidi bude pravda, třeba, že Bůh je nepoznatelný, pro nějaké lidi bude pravda, že je poznatelný, pro nějaké lidi bude pravda a tak dále. Jo? To znamená, ta pravda je forma určitý úrovně vědomí, výraz určité úrovně vědomí a dohody lidí, kteří jsou v té úrovni vědomí. To znamená, pro kreacionisty bude pravda, že svět stvořil Bůh, je to prostě pravda pro ně, pro zase evolucionisty bude pravda, že to tak není, že se to vyvíjí nějakým samovývojem, samopohybem, pak tam budou ti, kteří to sloučejí dohromady, řeknou, že to vlastně se nevylučuje, že jo? On to jako stvořil a pak už to jelo samo. A takhle se jako zachází s tou pravdou, ale to je pravda, která neustále vyvolává spor právě proto, že je obsažená v myšlenkách. A myšlenkou nemůžete pomyslet ani jednu buňku v těle, třeba. Když budete chtít pomyslet buňku v těle, to je docela malinká věc, máme jich miliardy, tak zatím slovy není vyjádřena funkce buňky, činnost buňky. A že, jako, jsou na to spousta pravd, teorií, ale neví se přesně, co se děje v té takzvané zbytkové DNA. A to se neví.
A to je v každý buňce a to neustále pracuje. Pardon, já teď už jsem ztracený. Já jsem... Já jsem se zastavil u výrazu, že nemůžu pomyslet buňku. Tomu výrazu, tomu spojení nerozumím, tady té větě. Kdybyste chtěl promyslet fungování buňky v těle... Kdybyste chtěl pomyslet tu buňku, promyslet, zachytit myšlenkama, tak to nejde. Ani buňku. Na to život. A jak ji nemůžu promyslet? No na tom jsou knížky, tisíce stránek, spousta... Mikroskopy a no a to není probádaný. To není hotový. V roce 1956 třeba novinové titulky hlásily tuto pravdu. Tajemství života odhaleno, genetický kód rozluštěn. A tehdy se věřilo, že tajemství života je v genetickém kódu. To byla pravda jako pro ty lidi, kteří tomu věřili. Pak se ukázalo, že genetický kód jsou jenom 2% genetických informací, které jsou v každé buňce, a 98% těch genetických informací tehdy bylo označeno slovem balast. To se považovalo za pravdu. To je balast a tady je genetický kód. Tam je tajemství života. No a pak to postupovalo dál. Zjistilo se, že teda v genetickém kódu není klíč k tajemství života. Objevil se epigenetický kód. A dneska se zkoumá zbytková DNA, nebo nerozlišená DNA se někdy říká, a tam se hledá klíč k tajemství života a není zatím nalezen. Tudíž nevíme přesně, co je život. A můžeme to definovat, jak chceme. Dobře, tak děkuju. Já zase... Prosím. Ne, já bych ještě řekl poslední větu k tomu. Já si odnáším to, že pravda prostě... trvat na tom, jestli něco je pravda nebo není, je potřeba vždycky k tomu dát dovětek. Z hlediska mých informací toto považuji za pravdu a může existovat někdo jiný, kdo má jiné informace a ten což jistě jinak. Tak bude, 8 miliard lidí. Bude celkem jisté, že vždycky někdo bude mít jiné informace, jiné poznatky. A ta pravda spočívá v tom, třeba si to představte takhle, v tuhle chvíli existují nějaké definice pravdy, je jich na planetě hodně, my je všechny neznáme, třeba kvantovou fyziku, neznáme všechny pravdy kvantové fyziky. Asi to neumíme tady teďka všichni vyjmenovat. Poslední objevy nanotechnologií, poslední objevy mikrobiologie, to všechno tady existuje, tyto pravdy tu jsou. Nějací vědci by ty pravdy jistě dokázali vyslovit. A přesto, že my je neznáme, tak jsme naživu. My je nepotřebujeme znát. Život jako takový nepotřebuje myšlenky k tomu, aby existoval. V tom je to toltecký pojetí. A my jako lidé, kteří jsme dejme tomu v jistém smyslu zachvácení myšlením nebo obsazení myšlenkovými systémy, považujeme myšlenky, myšlení za vlastně takovou naši výhodu nebo výjimku dokonce. Dokonce existují lidé, kteří budou říkat pravdu, že zvířata nemyslí třeba. Jo? Jsou lidé, kteří si to myslí, myslí, že to je pravda. Že zvířata nemyslí, ačkoliv je uděláno mnoho pokusů, které jasně prokazují, že zvířata uvažují, inteligentně se rozhodují, volí mezi různými možnostmi. Ať jsou to pokusy s kočkama, se psama, se včelama, se čmelákama, jestli to tak se o to zajímá, s plžema, že jo, se šnekama. Na všech frontách čtete, no to jsou fantastický výzkumy, jak ovlivnit mysl plže, že jo. A no protože mu vložíte paměť jinýho plže. To je teďka jako ohromný objev, že jo, že oni vkládají do plže paměť jinýho plže a zkoumají, jestli ten plž s tou cizí pamětí bude znát to, co znal tamten. Protože tam předtím trénujou ty plže v nějaký dovednosti. To je fantastický, to je výzkum, to stojí miliony dolarů. To by bylo plži, lepší naučit číst. Ne? Mě to tak nadchlo, ty plži. Teď, když jsem o tom četl, o tom výzkumu plžů, tak jsme si s klukama řekli, že o tom napíšeme filmový scénář. Protože výzkum plžů, jejich paměti, jejich emocionálního prožívání a přenášení vzpomínek z jednoho plže do druhého, no to tedy, to je jako by něco, to je opravdu famózní. Oni do těch plžů píchali injekci a pak jim dávali elektrické šoky a pak zkoumali, jestli ten plž, který tohle nezažil a do něj vložej tu paměť z tamtoho plže, jestli se bude bát toho píchnutí. Jestli když ho píchnou, jestli taky bude se bát, že přijde elektrický šok. Jo? Zkoumali takovýhle věci. Takže to nás nadchlo s klukama a chystáme pomalu takový scénář o tom, jak ti vědci, protože oni někteří postupovali tak, že toho plže rozemelou na jakousi kaši a tu potom nechají sníst tím druhým plžem. A on sežere toho plže a do něj vstupují ty informace. A my jsme si potom představili, jak ti vědci rozemelou toho vědce jednoho. A
budou ho dávat k jídlu jiným vědcům. A že třeba plži, kteří dostanou toho vědce k jídlu, se budou vyznačovat tím, že budou jezdit po nějakých filozofických knížkách, třeba v knihovně, že budou jako lézt po významné literatuře vědecké. Takže to píšeme jako i scénář. No. Tak teď už plně chápu, jako jak jste říkal, prostě nemyslet, jako jo, bez myšlenky. Ne, nemyslet. Jako pochopit to, že to myšlení je hračka. Že je to jako na hraní. To není, jakmile propadnete myšlení, no to je strašný, tak pak to je. V tu chvíli lidi stojí proti sobě na planetě a už se hádají, už se zabíjejí. To vidíte všude kolem sebe. Prosím myšlení vás, vymýšlí třeba... Chcete někdo no? myslet tady teďko? Máte někdo nějakou myšlenku? Chcete někdo doplnit povídání? Chcete se na něco zeptat? Ano. Já jsem se chtěla zeptat, jestli ten plš se bál tý injekce. Ten... To je... Ta legrace je ještě mnohem větší. Některý jo, některý ne. A pak vznikla debata o tom, jestli vlastně všichni správně trénovali ty plže. A mě to je úžasná, jak se ta studie jmenuje, to je... Je paměť jedlá. Je paměť jedlá. To je, na to je studie sociologická, která se jmenuje Je paměť jedlá. A to je prostě, to je úžasná věc. A teďka ten fór je v tom, že ty, co teďka zkoumají ty plže, navázali nevědomky na výzkum, který se dělal před asi 30 lety, s nějakýma střevlíkama, a bylo to velmi podobné, že je v něčem trénovali a snažili se přenést tu paměť do jiných. A protože náš kolega v divadle je pan docent sociologie Zdeněk Konopásek, tak on zná tu starou studii před těmi 30-20 lety a vlastně ho zaujal ten nový výzkum, že ti noví autoři, kteří se prohlašují za originální, ani nevědí, že pokračují ve výzkumu. A my jsme to vysvětlili tím, že oni omylem vdechli toho rozemletého vědce. V tom filmu to vysvětlujeme tím, že ten badatel nevědomky vdechl toho starého vědce rozemletého, jako spáleného tedy v krematoriu, a omylem při tom rozptylu vdechl část toho mistra. Takže on ani neví, že vlastně jaksi je plagiátorem. A ten film je o tom, že oni zkoumají, jestli je vědomým nebo nevědomým plagiátorem, uvádějí ho do hypnózy a v té hypnóze on potom evokuje, že vdechnul tam toho a vybaví si tuhle tu vzpomínku, takže je nevinen na základě hypnotického vyšetření. No prostě bude to takový jako náročný film, zejména proto, že některé scény budou dělány a ty záběry budou v rychlosti těch plžů. Jako, jo. A to se bude střídat se světem z pohledu plže, takže to bude všechno strašně rychle, protože pro toho plže to je hrozně rychlý, co se kolem něj odehrává. Takže ten film bude velmi náročný na sledování pro diváky. No moc se na to těšíme. Posledně jsme jeli z zájezdu s klukama a v autě jsme vymýšleli další a další scény a opravdu jsme si to ohromně užili. Tu představu tohohle výzkumu, jak tam pozorují ty plže, no ty je to nádherný. A má paměť chuť teda taky? Prosím? Jestli má paměť chuť tady, nevím, no to jestli je jedla, ale jestli mají chuť. Jako. Existují vzpomínky úplně nechutné. Já třeba, má něco Jaroslav Duše jako podobného, teď se trošku otevřu, jak když jsem byl malý, tak babička podojila kozu, to čerstvé teplé kozy mlíko mi nalila do krku a pak mě lapla a tahla mě do kostela. Mm-hmm. Takže já mám při vší ústě, není to proti konfesi, ale římskokatolickou církev spojenou s chutí teplého kozího mlíka. Jako, tak jestli existuje něco takového u Jaroslava Duška jako podobného. No tohle to ne. Nemusí to být kozí mlíko samozřejmě. Ne, ale já jsem do kostela nikdy nechodil. Rodiče nebyli žádný, jako takhle zaměření, takže já byl v přírodě. No, já jenom, to je jako jenom jako ukázka, jo? Jako takový návod, jestli nějaká taková zkušenost třeba někde, jo, z toho hlubokého dětství třeba se tam nějak tak zafixovala. No, tak já z hlubokého dětství mám tu levandulovou vůni spojenou se svým dědou, že jo? Že on používal nějakou vodu poholení nebo něco, kde byla taková levandulová nějaký jako náběh, takže když tohle to ucítím, tak se mi objevuje můj děda. Já to mám jinak teda. Prosím vás. Já jsem pochopil kozí mlíko, no tak to. Chcete se někdo zase zeptat? Ale počkej, to je někoho zajímá, a to kozí mléko z té vzpomínky jako bylo chutné nebo nechutné? Odporné. Odporné? Jo, bylo příšerné. Co jste to měli za kozu? Nevím, jako třeba, nevím, jako nějaký druh asi, ale... Ale teď normální kozí mlíko čerství chutná dobře? Jak komu teda? Jako, jo. Prosím vás, komu chutná kozí mlíko? Jako? Já už to vidím. Oni se tak smějou... Ale tady zrovna ve Skrýjích máte nedaleko vynikající farmu kozí, kde je skvělý kozí mlíko. Ale to kupují převážně z Prahy přijíždějící lidi. Ale prostě jako. Já vám rozumím. Prostě vám se to spojilo prostě tak nějak...
Ne, tady jsme měli kozí farmu i v Petrovicích a místní tam skoro nikdo nechodil, že to nikomu nechutnalo. A jezdili tam převážně lidi z měst, z okolí, jako takhle. Tak, prosím vás, chcete se někdo něco zeptat? Co? Ne, jo, nevím, nějaké ticho tam... Jako myslíte bednu, jo? Jako... Někomu prasná hlava? Prosím vás, hlava? Tak to fakt nemáme teda. Ale tady jsou úplně prázdné lavičky. No, tady můžete jít. Nemusíte se bát. Tak prosím vás, nestejte se, zkuste se něco zeptat. Jestli si myslíte, že nějaká otázka hloupá, tak určitě není. Si myslím, že to tak je. Že? Není hloupá otázka. Aha. Často dokonce otázka, která je považována za hloupou, je skvělá. To jsou ty předsudky. Prosím? Jak se dneska máte? Je to setrvalé dobře. Zase dobře, dnešek není výjimkou. Tak, já se tady projdu kousek. Někdo ještě? A já s tou otázkou, jenom mezi tím, než se někdo v hlavě si to urovná, než mu bedna nepraskne. Existuje osoba, která se jmenuje Esther Hicks a jsou s ní natočený videa. Na YouTube ji můžete vidět. A Esther Hicks je taková zvláštní paní, která odpovídá na otázky z publika, napojena na nějakou energii, mluví v množném čísle, odpovídá jako my myslíme, mluví tak zvláštně. Když ji slyšíte poprvé, tak vám to může připadat velmi teda podivné. Ona mluví velmi rychle. Velice rychle mluví, velice rychle. A mluví tak rychle, až je to podezřelé. A když si to poslechnete pečlivě, tak zjistíte, že mluví skvěle. A ona právě má tam video, které se jmenuje Nejhlubší otázka, které začíná tím, že nějaký divák se přihlásí, že by chtěl položit otázku. A u ní to funguje tak, že ten člověk přijde na to jeviště, tam má mikrofon, řekne tu otázku a ona potom tomu člověku odpovídá tak dlouho, než on je spokojen s tou odpovědí. A on tam přišel takový kluk a říkal, ahoj Esther, jsem rád, že tě vidím, znám tvoje videa, takový ty řeči, že jo. A chtěl jsem ti položit takovou otázku, ale kamarádi mi to rozmlouvali. A ona řekne, a proč ti to rozmlouvali? A on říká, no protože tu otázku považujou jako za hloupou nebo za banální. Ale já bych ti chtěl přes jenom položit. A ona říká, no tak jí polož tu otázku. A on se zeptá, jak to, že psům, když koukají z okna za jízdy z auta, nevadějí ty mouchy, co jim lítají do očí? A teď to publikum se tak jako zasměje. A ona mu řekne, položil si nejhlubší možnou otázku. Těm psům ty mouchy nevadí, protože ten zážitek z jízdy jim za to stojí. A ona pokračuje a říká, a proto jsme všichni ve hmotě a proto nám ty mouchy nevadí, protože ten zážitek z toho života, z té jízdy, za to stojí. A když pochopíme, že ten zážitek ze života za to stojí, tak potom ty nějaké mouchy přestávají vadit. Takhle tam ona odpoví na tu zdánlivě hloupou otázku. Tak máte někdo nějakou takovou pěknou? Ano? Otázka je, jestli jsem prožil astrální cestování. Myslím, že se to děje každou noc ve snu. Já bych se nepovažoval vůbec za výjimku v ničem, takže myslím, že se to děje běžně každému snivci. Ale víte tyhle ty termíny, já to moc neumím, astrální cestování nebo jaké, přiznám se, že nejsem v tom nějak jako zběhlej, protože vždycky vidím nějaké ty debaty těch odborníků s těmi pravdami. Ale duše, to já nevím, kdo co, jak dělá. To už je interpretace, jestli duše někam jde nebo nejde, nebo jestli mozek pracuje a zpracovává kvanta různých podnětů, které v noci existují kmeny domorodí, kteří žijou ve snění, považují to snění za mnohem podstatnější než ten jakoby život a vlastně v těch snech dělají tu hlavní práci. Jo, ne v tom, my jsme takový zaměření na ten bdělý stav, že jo, na to, že jsme vzhůru, tam jsme si zvykli, že musíme pracovat, vydělávat peníze, zaměstnali jsme se spoustou jakoby nepravd vlastně, zbytečností nebo falešných iluzí, ale ty nás natolik zaměstnávají, že to považujeme za život a pak si nevšimneme, co je opravdový život. A pro některé ty domorodce to probíhá ve snění v noci a oni snějí vědomně, to znamená pracují s těmi sny, vědomým způsobem a potom jsou knížky, že, které vyšly i česky, docela pěkný, o lucidním snění nebo o vědomém snění. A tam se přesouvá vlastně ta pozornost do prostoru snění, do tohohle toho způsobu života nebo tvorby. A
Já, jakoby, víte, když se tady vám dám 5 různých odborníků třeba a budete chtít definovat duši, tak vám každý o ní řekne něco jiného. Bude vám tvrdit, někdo bude říkat, že je tady v této oblasti, že se takhle rozpíná před tělo, že z něj může vystoupit. Někdo vám bude říkat, že to je nějaká esence, která je někde v křížové kosti, je to tam jako nějakých několika atomech a tak dále. Takže ono vždycky o tom se bavit je takový pro mě trochu vágní, ale... No to jsou ty pravdy. Tady si postavíte, pozvěte si nějaký odborníky na duši a uvidíte, pak vám nějaký řeknou, že duše neexistuje, že to je nesmysl. Někdo zase řekne, že to jsou ty neuropeptidy a to je v tom ty nejsubtilnější součásti mozku, že vlastně to je jako hmotná forma duše. No. A takže na to existuje velice mnoho pohledů. Ale to, že teda někdy sním, to jo, to vím. To, že můžu se ocitnout v meditaci v nějakém meziprostoru, to taky ano. Když jsem byl na pobytech ve tmě, tak jsem mohl komunikovat v té tmě s různými úrovněmi existence, protože tam to jde jakoby nerušeně, snadno, tam to jde docela pěkně. Tak jo, to jsem zažil takový nějaký zvláštní, ale jestli je to astrální cestování, nebo pastrální, nebo klostrální, jo, nebo katastrální, nebo klistýrové, to já přesně nevím. Jo. Protože právě to označování už přináší, že jo, to na ty etikety, nálepky, tu, teď to na to dáváte a už vám někdo řekne, že takhle to není, že to je jinak. A mě zajímá to, že v noci, když prostě usnu, tak můžu vstoupit do nějakého prostoru, kde dokážu věci, které běžně úplně neumím, jako se vznášet, poletovat, nebo projdu nějakou úzkou dírou, nebo se to tělo natáhne, nebo se zmenší a tak dále. No a to všechno vím, že jako můžu zažívat. A teď ta zvláštnost spočívá v tom, že o tom napsal knihu Belgičan, jmenuje se to Lucidní snění. A to je tak fanatický jako zkoumatel lucidního snění, že vycvičil speciální snivce. Lucidní sen je vědomý sen. Jo? To znamená, vy ve snu víte, že jste ve snu a vědomě v tom snu začnete ovlivňovat ten sen. A on vycvičil skupinu lidí, aby toto uměli. Ale nejenom, že oni tohleto uměli. On je vycvičil tak, že oni snili v té laboratoři jeho, připojeni na přístroje, které snímaly procesy v těle, a tito lidé, představte si, dokázali neuvěřitelnou věc, nebo dokážou, to snad ještě pořád trvá, že v momentě, kdy vstupují do lucidního snu, tak oni, i když spí, tak se naučili udělat určitý pohyb očima, víčkama, očima, a tímto pohybem spustějí to záznamové zařízení. A teď se spustějí ty stroje, a teď ty přístroje měřejí, co se děje v těle, pak se ty lidi probudějí a vyprávějí, o čem se jim zdálo. A ten Laberge zjistil, na základě tedy záznamů z těch přístrojů, že všechno to, o čem sníme, se projevuje v těle, všechno se odehrává v těle, ne ve smyslu třeba, že když se vám zdá, že běžíte, tak nemusíte takhle dělat nohama, ale napínáte a povolujete svaly, jako byste běžela. Krev se přesune do nohou v tu chvíli. Jo? Když se perete ve snu, tak se krev přesouvá do rukou a zase napínáte, povolujete svaly, nebo někdo i ty pohyby dělá, že jo? Jako někdo s sebou opravdu zmítá ze spaní. A on zjistil, ten Laberge, že to všechno, co je jakoby jenom ten sen, se jasně projevuje v těle a v tom těle funguje jako za bdělýho stavu. A to je právě ten jaksi objev, který nám potom řekne, jak to teda vlastně je. Jak to jako je. A víte potom, že tohle to využívají třeba sportovci, nebo manažeři, nebo lidi, kteří chtějí podávat takový ty silný výkony neustále, tak oni často trénují mentálně v představě, trénují ten úkon, mentálně ho opakují, posilují a dokonce byl udělaný nějaký pokus, že část týmu, myslím, basketbalového trénovala jenom mentálně, trénovala svaly, fyzickou přípravu a druhá cvičila v posilovně. Po půl roce oni je porovnali, ty dvě skupiny, a zjistili, že ti, kteří trénují s těma činkama, mají opticky jako větší svaly. Na pohled jo, ale výkonnější byli ti druhý. Vytrvalejší a výkonnější. Jo? A to je to, co třeba všichni znají jméno Jaromír Jágr, že jo? Jaromír Jágr před utkáním medituje nad tou plochou, nebo to dělal, že jo? Chodil tam. Před utkáním, ještě než tam byli lidi, než tam byli diváci, on tam chodil se nalaďovat na tu situaci a tam prováděl si svoje nějaké mentální přípravy na to, co potom bude. A asi víte, že sportovci, kteří opravdu jsou mimořádní, tak si třeba napíšou to číslo, třeba když chce přehodit 90 metrů oštěpem, tak si ho třeba píšou na zeď svý ložnice a vizualizují, že překonávají
vzdálenost 90 metrů, představují si ten hod, to, jak to prostě letí, a pak se může stát, že se jim to povede, ale nemusí se to stát. To není záruka. To by každý hned házel 90 metrů, že jo? To, takhle snadný to není. Pak je potřeba něco i s tím tělem v tom udělat. A takže tahle ta oblast toho, kde, protože my jako bytost jsme ve všech těch úrovních pořád. To jenom, že přesuneme pozornost do toho bdělýho stavu, vůbec neznamená, že zároveň neprobíhá aktivita snění v tom mozku. A ti, kteří to zkoumají, vám řeknou, že mozek provozuje aktivitu snění 24 hodin denně. Pořád. A tam se stupujete v momentě, kdy zpomalujete frekvenci, jdete k meditaci, tak se dostáváte do toho polosnění. Ten stav dobře znáte při usínání nebo při probouzení, kdy jste v té mezifázi. Že jo? Kdy jste ještě tam, ještě ten sen doznívá, ale už vás jakoby chytá ta realita a už vás z toho prostoru snění odvádí a vy pozornost přesouváte na ten běžný stav. A ten sen najednou je úplně pryč. No, ale znáte to, přesně ten přechod. Ale ve skutečnosti, když to trénujete, vy můžete udržovat jakoby kontakt se všema těma úrovněma vědomí souběžně. Takže vy můžete zároveň tady mluvit a zároveň se pohybovat v nějaký jako v určitý rovině vědomí, kde třeba probíhá nějaká symbolická operace pomocí obrazců a výjevů. A to zároveň můžete sledovat svojí druhou pozorností. Jo. To potom trénujete, to potom tak děláte. Já jsem měl výhodu, že jsem od dětství dělal improvizované divadlo, který vás neustále nutí používat minimálně dvě pozornosti, nebo tři. Protože ta hra vzniká, vy to musíte nějak sledovat, zároveň se vám objevuje inspirace, třeba možnosti v pokračování a vy zároveň ještě volíte mezi těma možnostmi, ale přitom nepřestáváte hrát, že jo? Nemůžete přestat, vy tam nemůžete stát, čekat, jako co bude. Pořád to funguje a zároveň to sledujete. A pak si na to zvyknete, že to není nic jako neobvyklého. To umí každý dítě. Každý malý dítě umí fungovat v několika úrovních vědomí souběžně. Pro malé děti to není žádný problém. Malé dítě si hraje, je plně zaujato hrou a zároveň poslouchá, co říkají rodiče, zároveň je schopno na chvilku sledovat něco za oknem, ale nepřeruší tuhle tu svoji aktivitu. Pro malé děti je to naprosto přirozená situace a tahle situace této naší schopnosti periferního vnímání na mnoha různých úrovních, ta je potom poničená v momentě, kdy začne takzvané vzdělávání, které vlastně spočívá v tom, že je vám zmrzačena funkce periferního vnímání a vy jste vtažena pouze do toho úzkého jednoho bodu pozornosti. Dávejte pozor, ano? Dávejte pozor, laskavě. Nekoukejte ven, nekoukejte po ptákách. Teďka, prosím vás, můžete se, já tady teďka mluvím, jo, je to tady ten systém tohohle toho jako magického hypnotizování a ve skutečnosti pro dítě není problém se koukat tady na strom a pozorovat nějakého ptáka a zároveň slyšet matematickou úlohu, kterou říká učitel a klidně ji spočítat. Přitom, když si tu veverku prohlíží. Pro dítě to problém není. Učitel to nechápe, že jo? Takže to tomu dítěti zakazuje. Třeba zakazuje učitele dětem malovat si při vyučování. Jo? Že si nesmí jako malovat. Protože je nějaká v učitelích představa, že když si dítě maluje, že jako nedává pozor. A ono díky tomu malování třeba zvyšuje svoji schopnost pozornosti. Existují děti, které právě když nemůžou dělat tu vedlejší činnost, třeba pohyb, nemůžou se vrtět, tak nejsou schopní vnímat. Mají to komplikovaný, oni se pak nic nemůžou naučit, protože jsou ochromený. Potřebují tu náhradní vedlejší paralelní činnost. Není to pro ně žádný problém. Takže v tomto smyslu, jo, jakoby my jsme v těch úrovních pořád. Akorát jde o to, jestli tam tu pozornost přesuneme nebo ne. Protože v tuto chvíli toto tělo vykonává miliardy operací. My samozřejmě to jakoby intelektuálně víme, že ty jednotlivé buňky spolupracují, že to tvoří jednotlivé orgány v těle. To všechno spolupracuje na všech různých rytmech. Dechací rytmus, dýchání, trávicí rytmus, trávení, hormonální rytmus, hormonální systém. To všechno pracuje teď. To jede. Já jako o tom moc toho nejsem schopen to usledovat, ale ono to jede. Ale můžu vlastně přesouvat pozornost jakoby k těm jednotlivým aktům, ať je to proudění krve, ať je to pohyb lymfy, ať je to pohyb lymfy v těle. Můžu přesunout pozornost na to, jak se mozek koupe v tom mozkomyšním moku a můžu to sledovat, jak on to dělá, jak tam plave vlastně, jak se vznáší, jak levituje.
Jo, a to všechno můžu zároveň dělat s tímhletím povídáním a není problém si to procházet a můžu z těch jednotlivých částí těla čerpat určitou inspiraci a dokonce, když si na to zvyknete, tak ty jednotlivé části těla vám dávají určitý informace o tom, co teďka se odehrává, kdo se na co ptá, protože vy to v těle cítíte v různých oblastech a chápete, z který úrovně on mluví, ten člověk. Jo, takže potom pochopíme sebe sama jako multidimenzionální bytost, která pracuje s mnoha dimenzema současně. To trénují dervišové třeba. Jo? V některých tradicích se to trénuje vědomě. Paralelní pozornost ve třech, ve čtyřech, v pěti úrovních vědomí. Ale my to, tohle to není naše, že jo? U nás je to, že máte tu jednu, maximálně dvě, a to už je únavný, a proto potom se umyslíte do té únavy. Dítě nikdy se neunaví. Dítě se nemůže unavit myšlením jako my. Teprve, když se naučíme myslet, nebo myslet si, že myslíme, tak dospějeme do toho naprostého zavaření té hlavy, kdy už pak ty lidi třeba nemůžou ani usnout večer, nebo se probouzejí v noci, protože jinam honějí se tam myšlenky, které tam nemají co dělat. A přesto tam jsou. A už tam bydlejí a už tam drze normálně opanujou naši bytost, že jo? A pak máte nutkavý myšlenky a pak musíte navštívit psychologa, protože nemůžete přestat myslet na to, na něco. A takhle ty myšlenky s náma hrajou zvláštní hru. V normálním stavu paralelního působení různých úrovní vědomí se nemůžete unavit. Nejde to. Ano? O pobytu ve tmě? Tak dobrý, jak máte ty černé brýle. Ne. Mně se to k tomu líbí. Já jsem si představil, že jste nevidomá. A můžete něco říct si o pobytu ve tmě? Já jsem na chvilku o tom zauvažoval, jestli fakt nejste nevidomá, protože to by mě se zdálo dobrý. Jak by nevidomý mě jako prozkušoval z pobytu ve tmě. Mimochodem, existuje úžasná příhoda nevidomých, jestli víte, jak se nějaký ten mládenec vydal do Prahy, jeho sen byl nevidomý hoch, že zvládne sám přijet do Prahy a bude se tam pohybovat, prostě se na to nachystal, přijel na Pavláku, na IP Pavlova, jak je ta čtyřproudovka nebo kolika proudovka, ta magistrála, tak tam on vylezl z metra, teď šel jako k tomu přechodu pro chodce, hned ho tam někdo chytil pod paží a vyrazili a v tu chvíli kvílely ty brzdy, on ho vedl nevidomý. Dva nevidomí šli spolu, protože ten nevidomý se někoho chytl, ten zas myslel, že ho někdo jako vede, tak jako vyrazil. A tady vidíte, kam vedou myšlenky. Představte si, oni si mysleli, něco si mysleli a mysleli si, že je to pravda. Ten si myslel, že ho někdo vede, ten si asi myslel, že se někoho chyt, všichni si tu pravdu mysleli a šli mezi auta. Tam krásně vidíte, co to je myslet si, že je něco pravda. A jste úplně mimo. To je nádhera. A tento příklad, jako já ho říkám záměrně proto, protože my jsme vždycky v určitým smyslu nevidomí. Vždycky nevidíme určitou část existence. A vždycky se chytáme někoho, o kom si myslíme, že on to už vidí. A on zmaten si může myslet naopak, že my ho vedeme. A takhle fungují guruové a učitelé a ti lidé, co je následují. Je to tato legrace, je to tento příklad. A jdou na čtyřproudovku mezi auta a navíc si navzájem myslí, že se vedou. Jo, to je vždycky, když sledujete nějakou, nebo skoro vždycky, když mluvím, tak se snažím, aby ta věc fungovala ve víc úrovních vědomí a mohli jste to sledovat z víc jakoby paralelních, jakoby asociativních, alikvotních významů. Jo? Tak jenom na to upozorňuji, sledujte ty alikvotní významy, nejenom to, co zdánlivě se říká. No. A co jste se to ptala? Na ty pobyty ve tmě. Já nevím, je tu někdo, kdo neví, co je pobyt ve tmě, takzvaný pobyt ve tmě, takové ty pobyty, jak se pořádají? Všichni o tom něco, nějaký povědomí máte, takže vám nemusím vysvětlovat teda ten základ. No já jsem tam šel dvakrát na týden, v jednom roce, jednou jsem si to vybral na Velikonoce, jednou na zimní slunovrat, na Vánoce. Šel jsem schválně v těch dnech, kdy se vždycky slaví to znovuzrození, tak jsem si vybral buď to znovuzrození slunovratový, anebo to velikonoční. A byl jsem v tom samém objektu dvakrát, vždycky týden. Bylo to velmi pikantní, protože na ty Velikonoce, když jsem tam byl, napadl metr sněhu. To byly tehdy ty Velikonoce, jak napadl metr sněhu. Já tam přišel takhle. Bylo jaro. Já jsem vešel do té boudy, tam jsem ve tmě strávil týden a vyšel jsem, byl metr sněhu. To je ohromný zážitek, když tohle to zažijete, protože to je úžasný.
A když jsem šel po druhý, tak na ty Vánoce bylo teplo, ale byl pořád vítr, byla vichřice. Až to tam lámalo stromy nějaký v okolí a fičel vítr. Já jsem byl v té boudičce zavřený ve tmě a okolo jsem slyšel, jak fičí ta vichřice a já jsem byl v tom úplným klidu ve vnitřní boudě. To bylo úžasný, ten stav sledovat, jak kolem vás to fičí, ta existence a vy tam spočíváte v tom jakoby bezpečným, klidným prostoru. No a oba ty pobyty byly hezký, krásný, mně se ve tmě jako dařilo, bylo mi tam příjemně. Tam je to různý. Tam se může stát někomu, že tam nevydrží. Mám kamarády, kteří vyletěli po třech dnech ven ze tmy, protože prostě na ně útočilo tolik myšlenek, nebo až v podobě jakýchsi jakoby nějakých nepříjemných jakoby vizí je to prostě vyhnalo ven. Dostali strach, jinými slovy. A někteří lidi tam dostanou strach. Někteří lidi vyhání spousta myšlenek. Mají třeba myšlenku, že je tam myš nebo had, že ho slyšejí a že se potřebují rozsvítit, aby se podívali. A teď ty myšlenky tak dlouho otravují, až oni prostě rozsvítějí. Nic tam není, zjistějí, že jo, ale už je rozsvíceno, tak je to v pytli, už se to zkazilo. A některý lidi prostě tam nevydržejí, že onemocnějí třeba fyzicky. Natolik sebe sama jako potřebují dostat ven z té tmy, že dostanou teplotu a musí ven. To jsou konkrétní lidi, o kterých mluvím. Konkrétní případy kamarádů mých. No, tak mě se tam dařilo hezky a zažil jsem tam mnoho různých setkání, je to popsáno v té knize Tvary tmy a teď o tom asi nechci nějak víc mluvit, protože bych mluvil dlouho. Jo. To klíčové bylo, že jsem mohl uvidět, jakým způsobem myšlenky ovládají naši pozornost. Mohl jsem v té tmě to uvidět, protože tam nebyly vnější podněty a když máte málo vnějších podnětů, tak můžete hodně zpomalit svoje myšlení. A když ho hodně zpomalíte, tak začnete vidět, jak ty myšlenky žádají o vaši pozornost. Za běžného stavu to nemůžete uvidět, že těch myšlenek je tolik, tak rychle na sebe navazujou, neustále vrství naše vnímání, spoustu podnětů a ty z těch se vyvozují komentáře a myšlenky a jejich několik desítek tisíc během dne, a my nemůžeme vlastně se dostat do toho stavu, toho zpomalení, pokud na tom vědomě nepracujeme. V té tmě se to stane jakoby samo se to zpomaluje a pak třeba právě pátý, šestý den v té tmě třeba máte dvě myšlenky za den. Jo. Jo. A tam najednou je můžete pozorovat, můžete sledovat, jak pracujou, můžete si uvědomit rozdíl mezi uvažováním, zvažováním, kdy zvažujete jednu myšlenku jedinou a tu zvažujete. Například u mě to byla myšlenka, jestli bych se neměl napít. Jo? Přišla myšlenka, jestli bych se nechtěl napít. A tuto myšlenku jsem několik minut prostě zvažoval. Jsem ji sledoval, zkoumal jsem ji. A to je tak zvláštní stav. To je tak zvláštní stav, kdy najednou pochopíte, že myšlenky... Protože když omezíte myšlenky v hlavě, tak roste vaše energie. Nejste unavená. Čím víc myslíte, tím jste unavenější. Je to divný, neměla byste se ničím unavit. Nic se jako neděje na fyzické úrovni, nic nespalujete, že jo, nějaký kalorie v těle a přesto lidé, kteří hodně přemýšlí, bývají unavení, vyčerpaní. A tam uvidíme, jak to myšlení vyčerpává naši energii. Bere nám, pokud nepracujeme s těma různýma úrovněma pozornosti. Proto potom třeba potřebují ty lidi zvyšovat svoji výkonnost pomocí nějakých preparátů, aby to zvládli. Otázka je, když jste odcházel po skončení toho, co vám to přineslo. Teď jsem se to snažil celou dobu vysvětlit. Nemluvil jsem o ničem jiným, než o tom, co mi to přineslo. Teďka. Opravdu. Jo. A co se změnilo? Ve skutečnosti se všechno mění jako pořád. Představa naše je vždycky jako, že se něco změnilo. Jo. Změní se pohled váš nebo způsob vnímání. Můžete vnímat víc barev, víc chutí, víc zvuků, protože pro mě bylo, když jsem při jednom z těch výstupů ze tmy, byl největším zážitkem zpěv ptáků, ptačí zpěv, protože já ho tam neslyšel vevnitř. Já jsem tam vevnitř neslyšel vůbec zpívat ptáky. A najednou jsem vyšel ven a teď jsem to začal slyšet. V mnohem větší, ne snad intenzitě, jak to říct, jo, s mnohem větším dopadem,
najednou jsem to vnímal jako velmi něco mimořádně krásného, jako mimořádně krásný dar, který máme k dispozici jako lidi naslouchat ptačímu zpěvu. A velmi často prostě máme tolik myšlenek, že ho ani neslyšíme, protože máme svoje myšlenky, tak nebo nás to dokonce ruší. Znám takového kolegu, který říká, to je hrozný jak řvou, jako já se nemůžu soustředit. Jo. A to byl třeba velký zážitek. Pak jsem měl velký zážitek, když jsem vyšel ven poprvé a byl ten sníh. Tak já jsem vyšel ven brzy ráno. Bylo tak jakoby zataženo a šero. Taková ta jakoby jednolitá šedobílá barva. A já jsem šel po tom sněhu jako první člověk, který tam šel. Dělal jsem ty první stopy ve sněhu. Tam přede mnou nikdo nešel ještě. A teď jsem kráčel tím sněhem a proti mně se objevila postava a kráčela takhle po cestě od někud. A já jsem si říkal v duchu, to musí být žena. Jo, aby to bylo to setkání těch jako pólů dvou. Byla to žena. Minuli jsme se, pozdravili jsme se, ona prošla dál, já jsem pokračoval ještě v chůzi. A pak jsem se vracel. A teď jsem šel zpátky po svých stopách. A byly tam ty stopy té ženy, že jo? A moje. A já jsem je rozpoznal, že moje byly obráceně, že jo, než ty její. Takže jsem věděl, které stopy jsou moje. A já jsem po svých stopách se vrátil zpátky do toho domku. A v tu chvíli jsem vnímal ten alikvotní, to alikvotní sdělení z jiný úrovně vědomí, který mi říkalo, celý život se vracíme po svých stopách k tomu zdroji, který nás spolu vytvořil. My zanecháváme určité stopy a pak se po nich vracíme do té smrti. Kráčíme zpátky do toho prostoru. A pakliže opravdu vykonáme jenom my ty stopy na netknutém povrchu, tak je krásně vidíme a krásně se po stopách můžeme vrátit do toho zdroje, ze kterého jsme vyšli. Jakmile tam začnou chodit další lidi a přibývá těch stop, tak se může stát, že se úplně ztratíme. A že najednou nerozumíme tomu, kdo jsme. A nerozumíme tomu, kde jsou naše stopy. A pak nevíme, co se vlastně děje. A to jsem si najednou uvědomoval, že my jako lidi tvoříme částečně zmatený prostor, částečně si překrýváme navzájem svou cestu, svůj návrat. A to, co hledáme, jsou ty naše skutečné stopy, po kterých se vracíme. To bylo pro mě jako symbolické sdělení toho zážitku. Tak třeba tohle to bylo pro mě, ano, bylo hodně silný. Je krátká doplňující otázka. Člověk se nemusí vracet zpátky po svých stopách, může jít také oklikou. Může. Proč říkáte, že se ve zpátky po svých vlastních stopách? Protože si to myslím. Či byste to podpořil argumentičně? Třeba hrou Oidipus. Oidipus král. Oidipus král je typická hra o tom, kde člověk jde po svých stopách a neví o tom a vrací se k poznání. Oidipus král je geniální hra v tomto smyslu. To je o tomhle, o čem mluvím. Jo? Myslím si, že to pochopíte ve chvíli, kdy zemřete. Proto se vám v okamžiku smrti promítá celý váš dosavadní život. Jdete po stopách všeho, co jste udělal, zpátky. Musíte projít vším, co jste udělal. Tamto v tom momentě je vám dáno. Ti lidé, kteří prošli do klinické smrti a vrátili se, většinou mají ten zážitek toho, že projdou situacemi, které prožívali v životě v jakési zrychlené zkratce a ty situace většinou vidí očima těch ostatních. Nevidí to svýma očima, oni tu situaci obohaceně vidí, to, co zažívali se svým otcem, vidí pohledem otce. To, co zažívali s manželkou, vidí pohledem manželky. To, co zažívali s dětmi, vidí pohledem těch dětí. A v tom momentě, kdy neexistuje čas, a proto tam to může stát během dvou vteřin, to je ve snu co samý, že jo? Můžete mít sen, který trvá půl minuty, ale sen bude o tom, že jste někde 4 roky bydleli. To je okamžik jaksi opuštění toho běžného časového prostoru, horizontu. A v momentě toho umírání, toho odchodu, proto se lidé vracejí, když umírají třeba a volají maminku obecně. Většinou se obracejí k mamince. V momentě umírání, když můžete pozorovat někoho ze svých blízkých, jak odchází, tak víte, že on se vrací do dětství. Ten člověk to dělá instinktivně sám od sebe. Nikdo ho k tomu nemusí vyzývat, aby si jako udělal takovou inventuru. On ji koná sám od sebe. Proto si myslím, že se vracíme po svých stopách k tomu zdroji, procházíme znovu všechno to, co jsme vykonali ve svém životě, to, co jsme zakusili,
A vidíme to jiným pohledem těch ostatních, na kterých nám třeba v tu chvíli nezáleželo. Nebo jsme si o nich mysleli, že nemají pravdu prostě. Táta, máma, děti nemají pravdu. My jsme měli tu pravdu v tu chvíli. A najednou to vidíme z pohledu toho druhého a tím dostáváme ten kompletní zážitek. Proto používám tenhle příklad a proto si myslím, že to tak je. V okamžiku smrti nikam oklikou nepůjdete, to si buďte jistý. To nepůjde žádnou oklikou. To se máme na co těšit, co? No ne, to je krásný přece pocit. Teď to je přece nádhera. To je přece nádhera, že to uvidíme v tom kompletním pohledu. Proto Naomi Aldortová na otázku, ona pracuje s dětma, že jo? A jedna z takových divných věcí je, když to dítě vám řekne, já tě nenávidím, mami. A v častým pojetí mysli je to něco nepřijatelného, nepřípustného, dítě to jako nemůže říkat a je napomenuto, nebo nějak je mu v tom zamezeno. A Naomi Aldortová říkala, to je nádherná příležitost. Říct tomu dítěti, řekni mi víc. Řekni mi to všechno. Co ti vadí? Co tě zlobí? Čím tě opravdu seru? Řekni mi to všechno. Jo, protože máme tu možnost se to dozvědět. Na tom není nic ponižujícího. Na tom není přece nic jako špatného. To je přece krásný, že ten člověk vám to sdělí. S tou plnou důvěrou a vy to můžete uslyšet a můžete to pochopit. Protože většinou je to pochopitelný. Čím třeba rozčilujete svoje dítě. Je to naprosto přirozené. No právě. Takže to je, ano? Otázka z jiného soudku, jak říkají Monty Python, a nyní o něčem úplně jiném. Já bych se chtěla vrátit zpátky, jak jste mluvili o Husovi, o Huse. Téma víra, co vy a víra, a to, že je Česko považováno za nejateističtější zemi. Jako kým? Je to taková dohoda o tom, že ve středoevropském prostoru je považováno taková za... mantra. Ano, ano, furt to opakuje. A mě by zajímalo, ono, když to někdo řekne, tak to vyznívá, jako kdyby jsme za to měli stydět, jako že jsme tím méně cení. A tak, co vy si o tom jako myslíte? A kde to jako vzniklo to, že jsme nejsme už tolik věřící? Já nevěřím moc jako na ten... Na to vysvětlení za to, že jenom komunismus. Já vám řeknu, jak nejsme věřící. Jo. To je já tomu rozumím, že vy myslíte právě, ale to jde o to, můj postoj k tomu je ten, už jak jsem to řekl na začátku. Myslím si, že když se upnete k nějakému myšlenkovému systému, byť se vám zdá v tu chvíli sebe lepší, protože vždycky se každý člověk upne k tomu myšlenkovému systému, který mu přijde nejlepší. Že jo? To snad je logický. Málo kdo vám řekne, upnul jsem se k nesmyslu. Že jo? To prostě... Na to moje myšlení to stačí. Taková hovadina. Vždycky každý něco objeví. Hele, teď jsem objevil a to je něco a to je ono. Takže my pořád něčemu věříme. A já si myslím, že to je ta svůdná stránka myšlenek a myšlenkových systémů, že oni nám sugerují představu, že když uvěříme nějakým myšlenkám, že nám to nějak jako pomůže, že se nám bude lépe žít a pak žijeme a zjistíme, že to byla lež. Nebyla to pravda. Takže já jakoby nemám v tomto smyslu žádný systém víry. Jako v tom myšlenkový systém. Já miluju život jako fenomén. Zkoumám to, pozoruju. Líbí se mi možnost pozorovat včely, pozorovat ptáky. Čemu? Proč tolik lidí uvěřilo? Ale to je jedno, spousta lidí uvěřila křesťanství, jiní věří buddhismu, jiní věří, já nevím čemu, šlámismu, nebo to můžete mu říkat? No protože to je ten historický, letitý, nekonečný trik, který provází lidskou bytost. Teď to je pořád jako, ta historka je stejná, to je taková ta povídka, že jo, jak Bůh stvoří člověka a pak se trochu lekne, aby ten člověk nechtěl být tak chytrý jako Bůh. Což o Bohu už lecos říká, o tomhle typu Boha. A rozhodne se, že to hlavní tajemství musí před člověkem skrýt. A teď zkoumá, kam to skryje. Skryje. A tamhle krásný orel. A nebo káně. A on, tady lítá orel. Občas. Pokud vím. Občas, tady mají tady koridor. No. No, mají tady bývají. A on si říká, když to dám někam vysoko, tak ten člověk tam vyleze, on bude hrozně nenechavý, on tam poleze porád. Když to dám hluboko, on se tam prokope. Když to dám pod vodu, on se tam potopí. Já to dám do něj. Tam on to nebude hledat nikdy.
A ten trik je v tom, že vaše pozornost je vám v dětství vytažena ven. Vy jako dítě jste ve své vlastní pozornosti uvnitř a ze své pozornosti začínáte zkoumat a sledovat prostor tak, jak vás energeticky vede. Já teďka mám 10měsíčního vnuka, to je pátý vnouče, tak, a on s náma bydlí, takže já ho můžu pozorovat ne snad úplně každý den, ale velmi, velmi často. A můžu sledovat jeho způsob práce s energií, s pozorností. A můžu sledovat zcela jednoznačně, jakým způsobem ho rozlaďuje, když mu někdo zasahuje do jeho pozornosti. Jak ho to jako plete. Jak jsou to velmi výjimečné okamžiky, kdy on projeví nějakou nevrlost. Jako. Zejména, když se mu snaží někdo pomoct. Jako. Jo? Jeden ze způsobů, jak vás dostat z vaší vlastní pozornosti, je, že vám někdo pořád pomáhá. Furt tomu dítěti někdo pomáhá. Když ho necháte samotný, tak ono samo zkoumá svou energii a svoji sílu. A vy jste v tomto posvátném stavu vědomí, kdy ještě jste zcela propojená s celkem a jste v zázraku energie, začnete být obtěžována okolím. Vaše pozornost je rozbíjena. Jo, vaše kompaktní pozornost začne být tříštěna. A začne být vytahována ven. A zjistíte, že venku je mnoho zajímavých věcí, které lze pojmenovat slovy. A vy se učíte ta slova a postupně si zvyknete na představu, že se tím něco dozvídáte. Jediné, co se dozvíte, je, jak se tomu říká. To je všechno, co se dozvíte. Vy se vůbec nic nedozvíte. Vy se dozvíte, jak se to... Konstatování, pojmenování. To se naučíte. Ale během toho uvěříte tomu, že tímto přesouváním pozornosti ven se dozvíte třeba moudrost. Že si ji někde jako přečtete. A vy úplně zapomenete, že vy jste život. Že vy jste tajemství. Že ve vás pracují všechny ty síly v tuto chvíli. A že to je záhada. A že to je zázrak. A vy na to všechno zapomenete a začnete studovat nějaký jako chytrý keci. No a je to. A jste tam. A děje se to podloudně, postupně, nenápadně a většina lidí to provozuje naprosto nevědomky. To znamená, že se domnívá, že dělá něco jako dobrýho pro to dítě. Vůbec jakoby ho nenapadne, že nekompetentně zasahuje právě do setkání té bytosti s vesmírem. Většina dospělých je jasně přesvědčena, že lépe ví, co má dělat dítě, než to ví to dítě. Tato choroba je označena slovem adultismus, dospěláctví, to má diagnózu. A podívejte se na něj. To je jeden, to, na co koukám. Mě nezmatete. Ale to je ani. Já vím, může to být další. A to je jenom, to není Káně. Je to Káně. Je to Káně. Je to tokáň? Je to tokáně. To je dobrý, jak to zaznělo s tím despektem, to je káně. To nebyl despekt. Žádnej orel. Tak jestli si myslíte, že to orel, to nechám, že jo? Já se vám přiznám, že ani mezi orlem a kánětem nemám velký rozdíl právě jasně. Proto, že úplně tak nelpím na těch slovech. Jasně. Ano, Carl Gustav Jung říkal, že není důležité, jak se to jmenuje, důležité, že to funguje. Že jo? Jako... V Číně třeba označení pro ty zvířata jsou, jestli víte, my říkáme třeba rok myši nebo rok krysy, ale ono je to rok hlodavce. To slovo znamená hlodavec. Obecně. Rok bůvola není rok bůvola, to čínský slovo znamená tur, jako skot. Všecko, co v tom je. Oni to jinak pojmenovávají. Existují tradice, které nepojmenovávají s tak velkou důkladností jako my. Každý prostě odlišný detail, že my jsme tím posedlí, že jo? Tímto typem poznání, že jakoby to rozpoznáme a pak nám často uniká ta podstata. A potom mizí. Sice jsme ohromní znalci tisíce detailů, ale jako pak už ani nevíme, jako na co to je. No. Tak prosím vás, někdo další? Tam se hlásí, pardon, jo, tak ještě chviličku. Tady taky byl někdo? Chtěla bych se zeptat ohledně toho života a všeho kolem. Jestli teda víte, nebo jestli si myslíte, kdy a v kterém věku je člověk nejmoudřejší. V dětství je dítě, ve stáří už je zase dítě.
Podle vás v kterém věku asi by byl člověk nejmoudřejší? Myslím si, že v tom věku, kdy si tuhle otázku neklade. Já jenom prosím vás... Existuje taková výborná kniha o čaji od jednoho pěstitele čaje a on tam v tom úvodu píše, on je z rodiny, která z generací, který pěstovali čaj. A on tam říká, když mě bylo 15 let, věděl jsem o čaji opravdu hodně. Ve 20 jsem byl velikým znalcem čaje. Ve 30 jsem byl nejlepším znalcem čaje široko daleko. Ve 40 letech, když mě bylo 40, nebyl v okolí nikdo, kdo by o čaji věděl víc než já. Dneska je mi 60 a nevím o čaji vůbec nic. Myslím, že to je ten pořád nekonečný... A ještě si myslím, že je rozdíl mezi moudrostí a chytrostí. Asi víte, že v mnoha jazycích se slovo chytrost snoubí se slovem rychlost. Jo? Clever, smart, jo? Slovinsky hitrý, chytrost. Hodně, to je rychlost, když vás tam měří chytrost. Jo? Tam jedete po dálnici a tam je meraně chytrosti. A já vždycky jezdím se skupinou mentálně postižených tam do Chorvatska a říkám, tady mlčte. A oni se ohromně smějou, protože jsou moudří. A moudrost je podle mého soudu spíš určitý sklidněný, tichý přístup, stišený, zdrženlivý přístup ke světu, kdy v jakýsi tišině své bytosti necháváte přicházet k sobě svět. A to můžete dělat v jakýmkoliv věku. To není dáno věkem. Většinou se stane, že starší člověk pochopí, že určité typy starostí jsou zbytečné a dopřeje si stišení. A my pak někdy říkáme, že ten člověk je moudrý, protože už neusiluje, nebaží po tolika zážitcích nebo myšlenkách. Už ví, že to je určitý typ hry, ale zároveň znám děti, kterým je třeba 5, 6, 7, 8 let a jsou schopny vám to formulovat a říct. Řeknou vám, jste v hypnoze, jako. Jenom to nevnímáte. To říkají děti rodičům, že jo? Jo, že ty děti to vidí, ještě nezachyceny, ještě plně nevtaženy do toho prostoru zdánlivé reality, jo. Takže tam třeba je hluboká moudrost. No. Já si ani nemyslím, že člověk jakoby je moudrý, ale řekl bych, že je spíš jakoby ve styku s moudrostí. Že to není něco, co je ten člověk. Jako. Je to to, čemu dovolí, aby jim probíhalo. Tak bych si to představil. A to můžete, kdy chcete. Tak další, kdo se tam hlásil? Teď by se někdo mohl zeptat, v kterém období dne je člověk nejmoudřejší? Třeba si ráno, v poledne nebo večer? Já se chci zeptat, jak byste řešil teda školství, jestli jako zrušit nebo předělat úplně nějak ad absurdum, než to známe teď? Já bych školství neřešil. Vím, že by mi to velice vyčerpalo, kdybych to měl dělat. Já jsem 13 let učil, byl jsem učitelem. Vedl jsem dramatické oddělení na konzervatoři Jaroslava Ježka od roku 1989 do roku 2000. Jsem byl vedoucím a jednal jsem třeba i s ministerskými pracovníky. Bavili jsme se o školství, o různých věcech. Kladl jsem určité otázky, které mě byly divné tehdy. Proč máme známkovat herce z herectví? Proč máme dávat známku z improvizace, jak máme známkovat autorskou výchovu. A náměstek ministra tehdejší se jmenoval Bartošek, mi řekl, protože se to lépe statisticky vyhodnocuje. Takže jsem získal některé odpovědi na zvídavé otázky a pochopil jsem, že tam jde o to statisticky vyhodnotit a vy nemůžete vyhodnocovat slovní hodnocení, že jo, nevyhodnotíte statisticky. Proč? No, že to nikdo nechce číst, že jo. Protože teď tam máte ty číslice, tak je tam naházíte do počítačky a takhle to tam dáte a máte výsledek. A hned to víte. Mně se líbí ty školy, které fungují na principu takzvaných svobodných škol, ať je to Summer Hill, ať je to Sudbury Valley, ať jsou to německé školy v Německu, ať je to ruská škola akademika Štětinina.
Tak všechny tyhle ty školy, které jsou založeny jako svobodné školy, to znamená, že dítě studuje tehdy, když chce. Dítě studuje to, co chce ono. Ono si samo tvoří svůj studijní plán, samo ho vytváří. Tak to jsou způsoby škol, které se mi líbí a ty už existují. Summerhill existuje od roku 1929. Ta škola, to už není žádný experiment, to není žádný pokus, to není žádný jako hypotetický pokus bláznivého Neela, ředitele. To je prostě 100 let, 90 let existující škola, ze které už vyšlo mnoho zajímavých absolventů. Zajímavé je, že většina že nikdo z těch absolventů není politik. Nikdo, kdo absolvuje Summerhill, nejde do politiky, není ani advokátem třeba. Bývají umělci, bývají lékaři, pohybují se v těchto oblastech, nebo jsou to vědci, badatelé, ale nejsou politici, nejsou advokáti. Do těchto oblastí se nepouštějí třeba. A tyhle školy se mi ohromně líbí. To je typ školství, který plně bych podpořil. A oni zatím existují spíš jako výjimky. V Čechách existuje už mnoho škol, vzniká, které fungují na principech svobodnějších škol. Ať je to Montessori, ať je to určitý typy waldorfské školy, ať jsou to právě jakési varianty toho Summerhillu. Existují. Dokonce o některých jakoby se tak ani neví. Oni tam tak potichu už několik let fungují a krásně jim to jde a necítí žádnou potřebu, aby to vytrubovali do světa, protože nechtějí ani přivolat tu pozornost, aby hned jim tam někdo poslal inspekci a začali tam kontrolovat, co se to tam děje, když ty děti se učí sami. K čemu je tam pak ten učitel teda? Jo. A tyhle ty děti se učí sami. Samozřejmě, že jako mému srdci nejbližší je unschooling. Systém, kdy dítě nechodí do žádné školy a učí se úplně samo. To je povolený systém ve Francii, v Americe. U nás to není povoleno. Není to prostě oficiálně povoleno, ale v Americe jo, ve Francii jo. A třeba dneska americké prestižní univerzity právě pátrají mezi unschoolingáři a ty s chutí přijímají, protože tyto děti přinášejí neotřelý pohledy na věc, učí se sami, spojují často věci nečekaným způsobem a hlavně se učí ohromně rychle a jsou mnohem znalejší než jejich vrstevníci, kteří musí docházet do škol. Já to, co bych vyčítal škole, je, že to dítě je tam zastavené, zpomalené. Že to je ztráta času. Když si povídáte s dětmi, které třeba absolvovali prvních 5 let školy doma, v domácí výchově a pak šli na ten druhý stupeň a ptáte se jich, jaký je tam největší rozdíl, tak oni řeknou ztráta času. Ztráta času. Všecko trvá strašně dlouho. Když jsem doma a chci se něco naučit, tak to tam prokliknu, najdu to, hned to vím. Okamžitě vidím další odkazy. Během 10 minut se dozvím ohromné množství informací. Teď mi říkala maminka o chlapci, který se rozhodl, že půjde na nějakou školu v Rakousku a ona mu říkala, ale to budeš muset dělat jako zkoušky německy. A on řekl, když je do zkoušek ještě 14 dní, tak já se naučím. A on za 14 dní skládal zkoušky v němčině a byl přijat. A neuměl německy předtím. Ale jeho vůbec nenapadlo, proč by se nemohl naučit za 14 dní německy. Jako. To, že my si to myslíme a že máme v hlavě mantru, naučit se cizí jazyk je strašně těžké, strašně těžké. To se naučí cizí jazyk každý dítě, který tam žije. Že jo? Jo. To je tak těžký, že to umí každý tam. No. To je jako kdyby vám někdo říkal česky se naučit, bylo pro mě strašně těžké. Jako. Co musel opakovat ta slova, máma, táta, velice, velice. Je to blbost prostě, jo? Ale jakmile to dítě omezíte těma definicema, tak samozřejmě mu to nejde. Že jo? Tyhle ty děti, které jdou do toho prostoru úplně otevřeně a rychle studují to, co je zajímá, tak samozřejmě trošku děsejí svoje rodiče, protože ti rodiče trošku nestíhají a musí se taky pořád něco učit, aby s těma dětma si vůbec mohli povídat. Že jo? To mi říkají ty rodiče těch dětí. Oni říkají, je to blbý, ale má to výhodu, nutí mě to se vzdělávat. Že jo? Že to dítě jede, ono najednou mluví japonsky třeba. Známí mají dceru, no tak ta zjistila, že sousedka mluví japonsky, no tak se naučila japonsky. Mluví japonsky, no a je to. No, a dospělí japonsky, to nechápu. No normálně se to naučila. Takže ten unschooling je systém, který mému srdci je nejbližší, teda musím říct. To, aby dítě, samozřejmě chápu, že jsou typy dětí, pro který, takhle. Dovedu připustit tvrzení, které tvrdí hodně lidí, že existují typy dětí, pro které to není. Upřímně řečeno si to nemyslím. Myslím si, že
že to není pro některé typy dětí pouze z hlediska výsledku, o který usilujeme, o toho cíle. Ale to, že každé dítě se může vzdělávat samo, to si myslím, že určitě lze. A to dítě taky nedělá nic jiného první měsíce a první roky, než že se vzdělává. Tak, jak prostě jemu je blízký a podle toho, jak ti rodiče k němu přistupují. Nazdár. Máš otázku? Ne? A tak asi takhle vám to stačí jako odpověď? Tak prosím, další. Takže asi bych to nějak neřešil. Budu jenom doufat, že takový to nějaký zatvrdlý myšlení těch úředníků prostě postupně se trošku rozvolní a pochopěj, že není nic ohrožujícího na tom, že se nějaké dítě učí samo a že není nic ohrožujícího na tom, že budou vyrůstat lidé, kteří budou mít svůj vlastní názor. Já se hlásím. Ano. Chci se zeptat na duše k duši a když jí má, jaká je? Tady jsme v jazyce, v jazykovém koutku složitém. Rozhodně duši nemám. To není něco, co bych mohl mít. Z hlediska jazyka se už tady cítíte, jak se to vyjadřuje blbě. My jsme duše, že jo? My jsme duše oblečená, jako která manifestuje sebe sama do toho, čemu říkáme tělo. A vlastně nevíme přesně vůbec, co to je. Tělo je veliký tajemství, ještě větší než duše. Protože tam není vůbec jasný, jak to celý je udělaný, jak to funguje. Takže ta duše je něco, co je prostor, který... To je most jenom mezi životem a náma, jako spojení, který, díky kterému jsme jakoby živí. To tělo to všechno dělá. Dělá to samo. Já nemusím pobízet své trávicí ústroje, aby trávilo, nebo že bych jako říkal tomu dechu, aby lépe dýchal. Děje se to samo. A já to můžu pozorovat. A kdo to je ten já, který to pozoruje? A koho pozoruje? Kdo pozoruje koho? Kdo v kom je a kdo je pozorován? Jo, ve chvíli, kdy necháte, kdy prostoupíte energie, které vás vytvářejí, tak pochopíte, že jste průsečíkem prostě milionu energií. A v tu chvíli ani vás tak úplně netrápí, jestli máte duši. Nebo jestli jste tou duší. Nebo jestli duše má vás. Nebo jestli duše vás artikuluje. A kdo tomu naslouchá? Komu, že jo? To právě v té tmě krásně můžete zkoumat. A když jste takhle, tak pak už nemůžete říkat, že máte duši. To nejde. To je stejně, když řeknete, že zvíře duši nemá. Aristoteles, a to byl nějak chytrý muž, vytvořil hodně pravd. Ten řekl, že neslyšící lidé nemají duši. Že nejsou lidmi. No, vidíte. Tomu se věřilo do 19. století. Tak týhle pravdě. No. Zeptejte se neslyšících. Kdy byli uznáni jako inteligentní, plně inteligentní bytosti. A kdy znakový jazyk byl uznán jako plně jaksi kompetentní vyjadřovací systém. To je nějaký rok 92 nebo kdy. 1992. Jo, to je docela sranda, když potom si můžeme uvědomit ty setrvačnosti různých pravd, který někdo vyslovil. A protože jsme si mysleli, že je moudrý, tak jsme tomu věřili. Stačí vám to takhle? Jo. Tak já bych se ráda zeptala, tady nahoře. Jo. Po čem toužíte? Já jsem se naučil přijímat. Mně se to líbí. Já sleduju nabídky života. Přijímám to. Nemám žádnou specifickou touhu. Stačí to takhle? Jo. Tak prosím, ještě někdo? Tamhle se hlásí pán. Už běží. Já jenom ještě do toho zkusím vstoupit. My jsme tady, jak tam vpředu s paní nebo slečna mluvili o té pravdě a tak dále, tak jak tady probíráme někdy toho Husa s těma dětma, a tu pravdu takhle jako celkově,
tak máme krásné české úsloví, že jo, že lež má krátké nohy. A takový desetiletý chlapeček se postavil a říká, no vidíte, pane Castellane, a proto je stabilní. Jo, takže jestli je na tom taky nějaká pravda. To je vynikající. Naprosto dokonalé. Jako, jo. To je dobrý postřeh. Dobrý den. Pane Dušku, chtěl jsem se zeptat, co vy a půsty, jestli stále praktikujete? Já takový jenom krátkodobý. Děkuji. Ne, teď nedělám ty dlouhý půsty. Jenom třeba den, dva, tři. Ale nedělám ty měsíční. Tak občas jo, když si připadám takový už jako přežranej. Asi víc vám k tomu neřeknu, nebo... Považuji to za prospěšnou věc. Dneska už se to učí i na vysokých školách. Se změnil se postoj k půstu u odborníků. Pravda se změnila. Před časem, ještě před 5-10 lety, varovali různí odborníci před půstem jako před sebepoškozující technikou. A dneska i přednášející na vysoké škole, na univerzitě, jsou schopni říct, že krátkodobý půst je prospěšný prostě. Že se to ukazuje, že to v tom těle působí pozitivně. Takže tam se to tak zase ta pravda nám nějak proměnila. Tak prosím, někdo další? Když se nikdo nebudete ptát, tak... Kamarádka totiž studuje nějaký obor, nebo studovala výchova ke zdraví. A ona právě mě řekla, představ si, nám tam ten nějaký doktor začala přednášet o prospěšnosti půstu. Já jsem úplně v šoku. Překvapená. Tak jako díky tomu to vím, že to tam tak jako je. Já jenom možná jste si všimli, že tady máme kameru. Občas někdo fotí, prosím vás, my jsme vám zapomněli, teda já, to je na mě. Ale ono to je jen tak jako na sucho, to je jen tak, aby to tak vypadalo. Jenom tak. Ale přesto všechno, prosím vás, byli jsme na školení GDPR a můžeme, když máme nějaký kulturní nějaký program, tak můžeme fotit lidi jenom ze zadu. Jo? A takže se vždycky otočte, když na vás namíří. No přesně, to jsem chtěl teďkom říct. Jakmile na vás namíří kamera, otočte se zády. Okamžitě. Aby bylo všechno v souladu se zákonem. Ne, to nebo je vyhláška to je. By to vyhláška šílená. Takže všichni tam jste. Jako, a za zakoupením vstupenky jste s tím všichni souhlasili. Jako, takže je to řešené. Děkuji. Ono to je opravdu úsměvné, ale tohle je skutečnost, teda, bohužel. To ještě se přitvrdí. Rudolf Steiner o tom mluvil v roce 1905. Ano, přesně tak. A co vy vlastně, když jste vzpomněl tohleto jméno, Waldorfská škola, že jo, a tak dále, Rudolf Steiner, Komenský, že jo, a tak dále? No tak to jsou samozřejmě veleduchové a myslím, že dodnes vlastně nepochopení. To jsem o tom taky 100% přesvědčen. Jako. Stejně jako ten Hus, že jo? Tak prosím, Husa. Husa. Ještě někdo? Tady někdo mává rukou. Jo, nevidím. Jo, tamhle. Tady. Už běžím, kde to bylo? Tam. Za rohem. Už běžím. Na rožku. Tak. Na hradbách, na barbakánu. Dobrý den, já se chci zeptat, co vy a hyperaktivita, protože já třeba jsem hyperaktivní, od malička mi to vlastně říkají a já teda nejsem dalek tomu si myslet, že to není pravda, ale teď mě vlastně napadá, jak už je člověk starší, jestli to nesouvisí s tím, že když vám to od malička říkají, tak se tak prostě chováte, ale to je jenom tak mimo. Váš názor na hyperaktivitu? Je taková historka z Ameriky, to je teda skutečný příběh, který se stal, takhle je to traktováno. Ve škole před mnoha lety byla holčička, kterou považovali za hyperaktivní, protože pořád sebou jako šila, pořád se nějak pohybovala a dospělo to skutečně až k návštěvě psychologa, protože měli za to, že ta holčička je vadná, že prostě to už je jako moc, že odsaď pocaď, hele, jako jo. Živý dítě, dobrý, hypotonik, to taky není zrovna nejlepší, tak něco mezi, zlatá střední cesta. Takže skončila někdo u nějakého psychiatra s maminkou a ten psychiatr naštěstí byl nějaký osvícený muž, protože povídal si s holčičkou, povídal si s maminkou a pak té holčičce řekl,
chvilku tady počkej, já si potřebuju s maminkou něco říct. A když šel ven z té místnosti, tak zesílil rádio, který tam bylo zapnutý. A vyšli ven s tou maminkou a tam bylo takovýto falešný zrcadlo, jak skrz něj koukáte dovnitř. A viděli, že holčička tam tancuje. Sama. No a ten pan psychiatr řekl, maminko, máte tanečnici. Vaše holčička musí tančit. A ona se stala tou jednou z nejslavnějších amerických choreografek, aby ten příběh byl takový, jo, ta pohádka, jednou z těch nejbohatších choreografek na světě. Se stala tato holčička, která kdyby tehdy potkala jiného psychiatra, tak by se mohlo stát, že by řekl, trošku to utlumíme, ale dáme na to takový dobrý prášky. Holka bude jako Milius. Hele, ta ani nehekne. Ve škole bude pohoda. A ona taky bude ráda. Jo. Já myslím, že za starých časů se říkalo, že to dítě je živé nebo čilé. Jo. Pak vznikne ten moment, že v rámci takového jako zprůzkumu mysli a vymýšlení další, protože myšlení, tato hračka se vyznačuje tím, že sebe sama generuje dál a dál. To znamená, vytváří obory, podobory, podobory oborů, podobory. Máme specialisty, kteří vůbec nerozumí jiným specialistům navzájem, ale rozumí své specializaci. Jo? To už je dostatečně, že jo, na diagnózy, ale místo toho tito specialisté vymýšlí všechny možné problémy s dětmi. Kdy to dítě jako se pohybuje málo nebo trochu moc a v určitém věku už by mělo něco umět. A pokud v tomto věku to dítě nevykazuje tuto dovednost nebo ji vykazuje i dřív, tak není v pořádku. Mělo by to tak nějak jet podle toho tedy průměru. No, takže si myslím, že budete úplně v pohodě. A vy vypadáte jenom takhle, jako jak to, co mohu z vás já vnímat, je hluboký ponor. Takže se domnívám, že pokud jste hyperaktivní, tak zároveň vás tak odhaduju, že nestrácíte kontakt s takovou vnitřní klidnou rovinou, ze který to celý sledujete. Jo? Takže vy se hlavně naučte sám se sebou vyjít. Že jo? Co vám říkají ostatní, to je úplně jedno. Protože za život potkáte tolik lidí a každý vám řekne něco jiného. Víte, co by za to dal rodič, který má ochrnutý dítě, kdyby měl dítě aspoň hyperaktivní? Jo, tam si to najednou uvědomujete, jak jsou to všechno takový keci. Ježišmara, hyperaktivní dítě, no, chudák rodina, že jo. No, to je všechno, to jsou ty relativní pravdy, které si v tu chvíli uvědomíte úplně jinak, když se něco stane. A najednou říkáte, kdyby aspoň trošku hyperaktivní. A ne takový mouchy, sněste si mě. Přitom ty základní typy jsou dávno. Flegmatik, sangvinik, cholerik, melancholik, ne? To je daný dávno. Tak přece víme, že teda někdo je sangvinik. A sangvinik je živej. Sangvinik je rychlej. Jeho tekutinou je krev. Rychlej, bystrej, hbitej sangvinik. Že jo? No tak melancholik je takový pozvolnější. Černá žluč, melancholes. Ho ovládá. Zasmušile sleduje. Cholerik, žluč a prudká jízda. Dlouho jakoby nic a najednou... A nejtajemnější ze všech flegmatik. Flegmatik? Asi ten nejlepší vtip je, že mám pro vás diagnozu, jste flegmatik. Mně je to jedno. No a flegmatikova tekutina je hlen. Hlen. Hlen je jeho řídící tekutina. Proto je flegmatik tak tajemný, protože on dovede velmi horce, intenzivně uvnitř prožívat a navenek zůstává jakoby nehybný. Tak přece tyhle ty čtyři základní víme dávno, tak co se tomu divíme, že se pořád rodí takový děti, buď sangvinický, nebo flegmatický, nebo cholerický teda, nebo jo, děti jako melancholický. Co je na tom divného, že se to pořád děje? No a my z toho uděláme diagnózy. No. A přitom ten průměr, který z toho vytvoříme, by byl takový robot. V podstatě. Hele, dítě jako robot. Pořiďte si robota. Bude klid. Budete mít doma robota, řeknete, sedni, lehni, no udělá to. Nemáte problém s výchovou, hele. Jasně. Co to dítě trošku? A nebo aby bylo dálkově ovladatelný. Co říkáte? Trošku mu tam něco dáme a maličko ho tak budeme řídit, jako aby nám nějak nezdrhalo. Tuto věc někdo vymyslí. To už běží přes ty mobily, že jo? Dejte dítěti ten mobil, prosím vás, abyste věděli, kde je,
A vy nechápete, že v tu chvíli každý, kdo se zajímá o to číslo a o to dítě, ví, kde je. Že jo? Kdo se umí pohybovat v těch sítích. Perfektně ví, kde je to dítě vaše. Ale vy máte pocit, že ho teda tím chráníte. No. Vždycky jde o to jenom to domyslet těch alikvotech. Představit si to taky z jiných úhlů pohledu. To jsou ty vtipálkové, že jo, jak si domů dají ty lidi ty kamery jako bezpečnostní zařízení a ta šikovná parta přes ty kamery kouká, kdy nejsou doma. Že jo. Pak tam jdou, jo. Protože se na to umějí v pohodě napojit, nastřelit. Ještě je to baví jako zábava. No a ty lidi si to tam pořídějí v domění, že je to jako chrání. A pak tráví dovolenou tím, že koukají furt na monitor do svého bytu. A já je konkrétně znám, ty lidi. Dovolená, já se jdu podívat. Hned se vám na dovolené uleví, lépe si to vychutnáte. Vždycky jde o to domyslet, co to je, k čemu to je a co to způsobí. Jo. Co je s váma, vy jste hyperaktivní, furt tam tak sedíte a nehybete se. Není vám něco dneska? Ne, ne, tak vy jste v úplný pohodě. Prosím? Co to je? Já vůbec neznám léky, tak se omlouvám. To bude asi nějaký přípravek, vidíte. Prý jste si dal nějaký Nexaurin. Nedal. Jak se to jmenuje? Jo, Lexaurin. Já se omlouvám, já opravdu 28 let jsem nebyl u lékaře, takže jsem úplně mimo nové léky. Vůbec nevím, co se teďka bere. Taková jízda. Když jsme připravovali a jak si prezentovali, že tady budete, tak hodně lidí telefonovalo a ptalo se na základní věc, jo, která je s váma bezprostředně spojená, to jsou čtyři dohody. Budou čtyři dohody, bude Dušek a čtyři dohody. Mm-hmm. Tak co Dušek a čtyři dohody teda? Já vám tady čtyři dohody vykládat nebudu. To fakt o tom hraju mnohokrát do měsíce, několik setkrát za rok. Takže to vám teďka tady nebudu povídat. Ne, to je v pořádku. Ale konec konců celou dobu nemluvím o ničem jiným. Jenom prostě jakoby neříkám tomu ty jednotlivé dohody. Já mám jenom takovou lehkou otázku, jestli se s Pierrem hodně pobavíte, asi jo, že? Pobavíte, jako myslíte, jako nasmějeme? Legrace, ano. Jo, jo. Nedávno jsme se pobavili s Pierrem nejvíc, protože jsme se dozvěděli, že někde v Karlových Varech byl nějaký člověk na nějakým takovým jako dýchánku, a ten velmi zasvěceně mluvil o tom, že já s Pierrem žiju. Že spolu bydlíme, že jsme jako partneři. A od té chvíle jsme se k sobě stali na jevišti něžnějšími. Začala nás ta představa ohromně bavit. Takže třeba během představení já třeba řeknu, a po představení si skočíme na lahvinku, viď? A takový, tak prostě, to je krásný. Mě to ohromně baví. Já znám případ, že nějaký člověk mi říkal, pane Dušek, to je něco. Můj brácha byl s váma na vojně. Ten nám vyprávěl ty historky. A já říkám, já jsem nebyl na vojně. A ten chlap mi řekl, to není možný, protože on nám to přesně vyprávěl. A já říkám, hle, je to blbý, ale já nebyl na vojně prostě. Ale to ne, on nám to říkal, co jste tam vyváděl, co jste říkal těm důstojníkům, všechno nám to vylíčil. Já říkám, nevím, jak vám to mám opakovat prostě. Nebyl jsem na vojně. To nechápu. A prostě mě přesvědčoval asi 10 minut, že jsem byl na vojně. Takže ono, nevíte, kde je ta pravda prostě. No. Možná jsem zapomněl, že jsem byl na vojně. Možná jsem to vytěsnil. Jako nepříjemný zážitek. No, to se vždycky se dozvíte o sobě. S tím husem, no. To je ohromná legrace. Když to sledujete, co dovede kdo jako vypustit do prostoru, koho jste v životě nepotkali, nevíte, kdo to je. A on o vás popisuje nějaký, jako, dobře ví. Tak my jsme stavěli dům v Jindřichovicích pod Smrkem, ten super adobe. A já jsem tam měsíc, den co den, od rána do večera pracoval a z toho 3 týdny jsem ještě jezdil na představení do Prahy vždycky a po představení zpátky do Jindřichovic pod Smrkem. 3 týdny jsem takhle opravdu jel úplně na takovou hranu energie. A pak nějaký člověk napsal na internetu, pracoval jsem tam a nikdy jsem tam pana Duška neviděl. A je to...
a je to hotový. Tak možná jenom se na mě nedíval nějak, nebo já nevím. Ale... No nic, to jsou takový legrace, jenom legrace. Ano? Já koukám. Tam vzadu je dvojice. Aha, už běžím. Tam. Dobrý den, pane Dušek. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat na pranickou výživu, jestli s ní máte nějakou zkušenost a co na to říkáte. Děkuju. Já sám nemám zkušenost s tím, že bych trvale přešel na pránu. A jedinou zkušenost mám, že jsem se setkal s Henri Montfortem tehdy, protože on u nás i několik dnů bydlel, s člověkem, který teda je popisován tak, sám sebe prezentuje tak, že nejí asi 10 let. Domnívám se, že kdyby někdo ho za těch 10 let přistihl při jídle, že už by ho někdo určitě oznámil. Myslím si, že by už dávno jsme četli o nějakém skandálu, že byl přistižen s tyčinkou mysli, nebo s tyčinkou mysli. Pak znám jednu českou ženu, která asi 3 roky nejí a ještě jednu, která nejí asi 2 roky. A říkala, že tak za měsíc sní lžičku medu třeba. No. Tak asi někteří lidi to tak mají. A myslím si, že jakoby nevidím ani na tom nic takového divného. Protože spousta lidí vzpomíná, že v dětství nechtěli jíst. Že byli nuceni jíst. Že vlastně, to je třeba moje žena, která nechtěla jíst. Ona, její maminka jí musela jako děťátko krmit z lahve ve spánku, protože když byla při bdělým stavu, tak ona to odhazovala, tu lahvičku. Rukou do toho bouchala a vyhazovala to pryč, takže maminka jí krmila ve spaní, aby vůbec něco pozřela. Vím o lidech, kteří prostě si pak na to vzpomínají v dospělosti, že vůbec jíst nechtěli, že byli nuceni jíst a někteří tihleti lidé s úlevou přijmou tu možnost, že existuje možnost nejíst nebo jíst málo. Velice málo, jo. Takže každý z nás, já jsem nejedl 30 dnů, jako nejdýl, 30 dnů. A ten stav byl vlastně euforický, že jo. Tam je až takový nebezpečný, že jste v takové euforii, protože vás to začne ohromně bavit. 10., 12., 15., já jsem furt hrál tenis, že jo. Já jsem všecko dělal, hrál jsem každý večer představení, štípal jsem dříví na chatě a tak dále. A ve 24. dnu půstu jsem hrál tenisový utkání se 2 trenéry, to je Zdeněk Haník, volejbalový trenér, a Jarda Hřebík, fotbalový trenér, my hrajeme 4 hry s nima. A oni mě pozorovali odborným zrakem trenérů, že věděli, že 24. den nejím, tak sledovali, jako, jak jsem na tom, a po skončení utkání to hrajeme 2 hodiny. A oni pak řekli, neuvěřitelný, pohyb lepší než jindy, intuice skvělá, prostě síla úderů normální, jo, nic, stolice skvělá. Jazyk lehce potažený. A to je jediný, že když tam je blbý, že se vám trochu lepí jazyk potom, protože jak nejíte, tak se přes jazyk vylučují některé věci z těla a on je potom takový vosklej a když 2 hodiny mám hrát 4 dohody, tak jsem musel popíjet vodu při tom, abych jako nepřilepil jazyk na patro. Ale to bylo jediné, co tam bylo nepříjemné. Jinak ty stavy jsou samozřejmě hezký, protože méně spíte, tím, že nejíte, máte spoustu času, protože jídlo vám zabere denně tak 3 hodiny, když to sečtete všechny ty časy, kdy jíte. Máte pořád peníze, protože nic neutrácíte, takže pijete vodu a pozorujete s úžasem lidi, jak pořád jedí. Najednou vidíte, že všichni furt jedí. Jako... Jdete po ulici, po městě, všude jsou stánky s jídlem, že jídlo, všude je jídlo. Tak to tak jako pozorujete s takovým úžasem. Tak to máte sny takový barvitější, zjemňuje se vám, smysly se zjemňujou, lépe čicháte, lépe cítíte, lépe slyšíte, jasněji vidíte, takže to má takový jako doprovodný. Potom se ohromně se spružní tělo. Během půstu delšího se jakoby uvolňují šlachy. Vy najednou můžete udělat, dosahujete do pozic, kde běžně vám to třeba nešlo a zjistíte s překvapením, že jakoby měkne to tělo, že nádherně povoluje. To je úžasný zážitek. To mě úplně fascinovalo. Kamarád držel 42 dnů a ten třeba během toho vlastně mu zmizel problém s kotníkem, který on měl kdysi zlomený a od té doby ho měl takový méně pohyblivý
a jakoby náchylnej na ty změny počasí a takhle. A během těch 42 dnů, během toho očištění, se mu tohle úplně spravilo. Ten nemocný kotník, takže ten byl nadšený třeba z toho. Jo, ale samozřejmě je potřeba asi neskočit do toho po hlavě nějak naivně, protože si potom můžete ublížit. Že jo? Nejde o hladovku, nejde o to, že nejíte. Jde o to, že energii přijímáte jiným způsobem. Že celou dobu se pociťujete jako vyživovaná. Vy nevnímáte jako, že nic. Máte pocit, že to vdechujete. Někdo si to bere ze slunce. Ale jde o to, že mentálně neustále provádíte tu výživu něčím neviditelným. Jakmile to neděláte, no tak vyslábnete, že jo? Zeslábnete, vyhladovíte. To potom není úplně... Ano? Já nevím, jestli jsem byl pránista, mě to je úplně jedno taky. Víte, mě všechny ty termíny, jestli je někde pránista, nebo buddhista, nebo vegetarianista, nebo veganista, nebo co kdo je, jako pořád, jako co to je za nesmysly. Co to pořád je, jako za touhu definovat zázrak, definovat něco, definovat čistý božství v akci pomocí nějakých jako chlívků. K čemu to je? Prosím? No dostal jsem chuť. Začal jsem jíst, protože mi to začalo bavit. Hele, já jsem dělal rozhovor se 106-letým Alojzem Vocáskem, to byl tehdy nejstarší Čech v té době. A dělali jsme v televizi přes čas a on byl asi do 80 let vegetarián a pak začal jíst maso. A já mu říkám, to mi teda vysvětlete, Alojzi. Proč jste začal jíst to maso? A on řekl, dlouho jsem ho nejet. Dlouho jsem ho nejet, měl jsem na něj chuť. To byl skvělý chlap, 106 let, on slyšel, viděl, normálně reagoval, byl vtipnej. To byla bytost. On pracoval s dechem, on dělal dechové cvičení. To byl chlapík, hele, ve 102 letech si otevřel stavební spoření. Bylo mu 102 a oni mu říkali v té spořitelně, vy jste napsal špatně rodné číslo. A on říkal, proč? No to by vám muselo být 100 let. A on řekl, no mě je 102. A oni tak jako zdrženlivě říkali, ale to je pětiletý spoření. A on říkal, no já vím. To je jako jasná věc. Teď kvůli tomu si ho beru, že jo. Abych pak měl nějaký počinek. A to byl opravdu muž, který když dostal teplotu, horečku, tak on to léčil tím, že vlezl do vany s ledovou vodou. On si vlezl do vany s ledovou vodou a dýchal, dechová cvičení. A teplota byla pryč. A dědek byl furt živej. A teď mu někdo bude říkat nějakou pravdu o tom, že takhle to nejde. To je přece taková legrace. Já jsem byl s Vilmou Partikovou v rozhlase, to je paní, která praktikuje urinoterapii, že jo? Léčí tím, je to, ona je mudr, lékařka, napsala o tom knihy, taky držela půsty. A tato osoba řekla tam teda v tom rozhlase, že teda pije tu svoji moč a na to tam byl nějaký makrobiotik, který řekl, ale to je strašně nebezpečné. A paní Vilma řekla, dělám to 25 let. Aha, takže, jako, co budeme dělat? Budeme vykládat paní Vilmě, že by měla vypadat blbě nějak, nebo že by měla být mrtvá už, nebo... To je ta legrace, rozumíte, tam vidíte to, jak ty myšlenky ignorují realitu. Proti vám stojí člověk, Vilma, která 25 let to prostě praktikuje a nějaký lidi budou vysvětlovat, že by to neměla dělat. Co to je za situaci? Místo toho, aby řekli, jak to děláte? Jak to jako je možný? Protože ta Vilma v těch svých 70 asi 8 se vohne a dá dlaně na zem, že jo? Jo? Předklonu. To je, paničku, jako, to je eso. Jo? A teď budete vykládat, že by měla být vlastně nemocná, nebo co? No. To je taková sranda. Číňani mají to přísloví, že jo? Ať ten, který tvrdí, že něco nejde, nezdržuje toho, který to dělá. Jo? No ne, to jsou vždycky takový ty, co přijdou, tohle nejde. Ne, to nemůžete, chodit po žavých uhlících, že jo? No a tak tam chodíte a jdete, no a co? A teď vykládejte, že to nejde, když to děláte. To je prostě... No. Pamatuju si, otázka je, jestli si pamatuju, čím jsem začal po tom měsíci. Já jsem tehdy začal opravdu... myslím, že to měl Pavel Mácha na tom svým půst.cz, kde doporučoval pít jenom šťávu zeleninovou, vylisovanou z čerství zeleniny, a to z takového množství, které se vám takhle vejde do dlaní. Ta zelenina se vám vejde do dlaní a z toho vylisujete asi takhle panáčka a to
on říká, pro ten začátek je lepší pomalu vstupovat zpátky, tak já jsem opravdu ty první dny jenom pil tohleto a vodu. A vodu. A co? Chodil jsem na panáky a pak jsem postupně jedl takovou jakoby napařovanou zeleninu na jak máte ten pařníček, že jo? No, jenom párou ji tak jako naťuknete. Jenom maličko. Ještě je to lesklý, ještě to chřupe. Jo? A to se nesolí nic, ty první dny nemůžete vůbec. To, ta chuť je tak zjemnělá. Mě chtěli udělat radost v nějakým podniku, lehká hlava. Já jsem tam přišel asi po 14 dnech, co jsem se vracel ke stravě a říkal jsem, že si dám jenom salát, protože jsem držel dlouhý půst. A oni mi chtěli udělat radost a oni mi to jako okořenili a dali na to nějaký balzamiko. A já myslel, že se mi roztrhne huba. Protože to máte tak vyjemnělý ty chutě, že všechno je ohromně významný. Stejně jako slyšíte ty ptáky, když vyjdete z té tmy a teď jste úžasný, tak ty chutě, květák, brokolice, to jsou fantastické chutě a nic tam nepotřebujete přidat. Jo? Takže ty první dny se vracíte tak jako pomaloučku, pomaloučku, no a pak postupně jako jíte víc. No. Takže začal jsem těma panáčkama zeleninové šťávy, vytočené z takového toho, no, jak se to jmenuje? Ne mixér, takový ten lisovač, ten pomalý odšťavovač. Odšťavovač. Mixér je moc jako rychlej na to, že jo? To, takový odšťavovač. Ano? Téma lotosového porodu? Já jsem... Lotosový porod je porod, kdy necháte pupeční šňůru, aby odpadla sama. Je to jakoby vrcholné mistrovství porodu a jako je to asi to nejprospěšnější, co můžete udělat pro to dítě a pro sebe jako matka, ale samozřejmě v normální porodnici to nejde. Tam vám to rychle přestříhnou. Aspoň ji nechat dotepat, že jo? Aspoň nechat dotepat, když už... Prosím? Lotosová. A jaký máš jméno? Eliško. Nazdar, tak se jmenovala moje maminka. Eliška. No, tak já si myslím, že to je krásný porod. Jako čím víc tam si tam dáte čas, taky třeba nechat dítě, aby samo se došplhalo k tomu prsu, že jo. To je velmi podstatná věc, protože novorozenec má schopnost se sám přemístit k tomu prsu a přisát se. A většinou chtějí pomoct okolo. Že jo, a prd ho tam, a je to. A on se pak přisaje trochu blbě a pak to nějakou dobu může tu maminku bolet nebo praská jí, bradavka takový. A docela je podstatný nechat to dítě, aby samo si tam dolezlo a přisálo se. To je prostě dopřát si ten klid u toho porodu a ne nějakou hysterii jako zmatenou. Naše dcera rodila doma teďka toho posledního vnuka a samozřejmě, že to na něm vidíte, ona si četla ty knížky, že jo, tam bylo napsáno, že takový to, jak takhle mají ty pěstičky děti, že jo, že se to má jako rozmasírovávat a to, a tak ona to četla a pak říkala té jedné odbornici, no ale on nemá ty pěstičky zaťatý. A ona řekla, děti narozený doma to nemají. Protože oni to mají z toho, jak je voden daj od té maminky. Dítě narozený doma to nemá. Nemá zaťatý ruce v pěst. Už to sama o sobě by mohlo někoho trknout. Jo, protože vždycky někdo něco povídá o tom zase. Ty myšlenky, vždycky to spustějí ty lidi, kteří vůbec o tom něco četli, nebezpečný, tohle strašné ohrožení. Matka, dcera naše několik měsíců prozkoumávala velice pečlivě možnosti a dospěla prostě k tomu zcela vědomě, že pro ní nejpříjemnější a nejbezpečnější porod je porod doma. Tak rodila doma. Protože k tomu dospěla, protože je moudrá, tak jsme jí v tom nikdo nebránili. No. A právě ten vnuk je, má svůj rodný dům, má v rodném listu adresu naší, má rodný dům a v tomto domě on je od první chvíle. A je tam furt. A teď, když jsme se vrátili z Chorvatska po 14 dnech, tak bych vám přál vidět vnuka, který zjistil, že se vrátil domů. Je mu 10 měsíců, no 9 a půl, jo. A on uviděl našeho psa. A teď se začal smát. Pak uviděl kocoura. Teď šel na kocoura. Že jo? Teď viděl ty předměty, tak na všecko šahal.
Protože on možná si myslel, co já vím, co si myslel, že už třeba se nevrátí nikdy do rodného domu, že budeme bydlet v tom Chorvatsku, že, kde jsme byli najednou 14 dní někde. Takže ten byl úplně úžaslý z návratu. Radoval se. No, takže jo, lotosový porod, proč ne? Na Bali to dělají. Na Bali, v tom centru přirozeného porodu. Tam je. Ne, vy jste asi doma rodila, ne? Předpokládám, no jasně. No. To bych si býval dál ten lotosový porod. Ano, něco, někdo? Ano. Vztah s Tomášem Klusem? Bydlíme spolu. My se vídáme zřídka, vždycky se rádi vidíme, pozdravíme se a jako máme... Rádi se vidíme prostě, když se potkáme. Jinak se nějak jako nevídáme nějak často, nebo nemáme hluboký vztah jako takový. Jako s Pierrem to není. Je to s Klusem trošku slabší. A pak trošku tomu brání Tamara. Ta to nerada vidí. Mě napadají takový nasprostlý slovní hříčky, jako že se ocitnu v Klusu, nebo takhle. Jako. No. Tak, přešel do Klusu. To je ten Husa a ten Klusa. No. Jo, tak, ale rádi se vidíme, no. Ještě vás zajímá nějaký člověk jiný? Ano? Delfíni? No, a co na nich vás zajímá? Tričko? To jsem dostal od kamarádů, kteří s náma jezdí do Chorvatska, kde jsou ty delfíni. Tam žijou, my jezdíme do toho na ostrov Lošiň a tam žije asi 300, možná i víc delfínů, dneska už možná 300 pade. A jsou tam takový jakoby chráněný, je to, nemáte je pronásledovat, nemáte na ně dotírat, nemáte je nějak jako honit, máte počkat, jestli přijedou k té lodi vaší sami a tak dále. Máte být k ním ohleduplná. A oni často k té lodi přijedou a tam to jsou velcí delfíni. Chorvatsky se jmenuje Dupin Dobry. Je to dobrý dupin, dobrý delfín. A to jsou taky velký, 3-4 metrový kusy. To jsou veliký delfíni, který budějí respekt jako konstitucí. A stane se, že přijedou k té lodi a že ji třeba doprovázejí a někdy představují mládě. Metrový třeba. Teď se to právě stalo posledně. Naše skupina. Já už jsem musel odjet o 2 dny dřív, že jsem tady měl tu operu v Litomyšli L2. A zbytek rodiny šel na poslední den, šli na loď a právě 9 delfínů přišlo a byli s nima. A potom přijel Václav Kopta, který jel na tu loď, na tu další, večerní, a ty měli u lodi metrový mládě. Přišla maminka jim ukázat. Takže s nima být pohromadě je hezký, protože oni mají nějaký zvláštní typ energie, který většinou způsobuje to, že když se objeví ti delfíni, tak lidé často pláčou. Spustí se jim slzy. Ty delfíni mají v sobě něco zvláštního, jakousi hlubokou jímavost. Je na nich třeba zvláštní to, že delfín nespí, jako my. Delfíni spí jenom na polovinu mozku, on má zavřený jenom jedno oko a druhou půlkou, jednou hemisféru je vždycky vzhůru. Jo? On to střídá a takhle to, ta družina takhle pospává, jakoby, a několik jich je vzhůru, je bdělejch a ty to jakoby strážej, tu polospící skupinu. A zajímavý na delfínovi je, že on dýchá vědomně, na rozdíl od nás. Delfín musí každý nádech a výdech provést vědomně, proto nemůže usnout, jo? Protože by přestal dýchat. A delfín se může za sebe vraždit tím, že vydechne a potopí se. A už se nevynoří. Někteří delfíni to dělají. On má tuhle tu zvláštní schopnost, že tím, jak ovládá vědomně dech, tak může ukončit svůj život takhle. To jsou zvláštní typ, zvláštní existence. Já jsem na Novém Zélandu viděl metrový delfíny, zase takový bílý, to se myslím, oni mi říkají
oni jim říkají jako Mickey Mouse delfín, protože on má takovou zvláštní masku, která trošku vypadá jako Mickey Mouseova hlava. On je bílej, má takovou černou masku. Myslím, že se jmenuje, teď nevím ten odborný, no nevím ten název prostě odborný. A ty jsou metrový a ty nám kolem plachetnice tam prostě rejdili a poskakovali. A to je delfín, o kterém se říká, že se pohybuje pouze sám nebo ve dvou a že ho vlastně nepotkáte, že je velmi plachej. Tak jsme jich měli 10. Asi 20 minut u lodi. Byla nádhera. Vždycky to setkání je nádherný. Zatím se mi nestalo, že bychom se setkali s delfíny a bylo to nějaký jako divný nebo blbý. Nebo, no. Vždycky to bylo hodně příjemný. Ano, ano. Můžu se zeptat. Váš vztah s Pavlínou Brzáků a jestli chystáte další knížku. Vztah s Pavlínou Brzákou. Žijeme spolu? A jo, tam je plno u nás. Ale u nás se nenudíme. Klus, Pierre, Pavlína, manželka ta to řídí celý. A no tak s Pavlínou chystáme další knížku, no. Jako jestli vyjde, to nevím. Ani nevím, jestli všechny úrovně slova vyjde, jo. Jestli to vyjde, jako, jestli to bude dobrý, nebo jestli to vytisknou, že to vyjde a tak dále. A nebo že to z nás jako vyjde ven. Snad to vyjde, no. A bude se to jmenovat asi První dotek. Tak to je tak to, co víme. Protože jde o to, to je ten první dotek, že záleží, kdo se první dotkne dítěte, když se narodí. Kdo má právo prvního doteku. Protože když se postavil před české tatínky maorský mistr porodního umění Tekaha, tak tam stál a řekl, jak jste mohli vy muži dopustit, že se cizí muž dotkne vašeho dítěte dřív než vy. Jak je to možné? Co je to s vámi? A oni nejdřív chtěli říkat, no to protože, a najednou všichni, to je pravda. Jak to? Jak to, že tam cizí chlápek šáhne první jako? Jak to je? Co to má znamenat? Nějaký chlapík tam prostě sahá na to dítě. No, že to je velmi podstatný ten první dotek, ten imprinting. Protože když se vás dotkne ten systém jako první, tak patříte systému. A pak ho obhajujete, líbí se vám, máte pocit, že se o vás stará. Protože se vás takhle jako první dotkne. Tak to je o tom ta kniha. O tom prvním doteku. Máte ještě něco na srdci? Ano. Otázka je, stíháte meditovat a co vám to přináší? V otázce je jemný rozpor. Meditaci nemůžete stíhat. Jako. To už by bylo... Ty vole, to se... Ráno jsem si stihnul zameditovat a už to jako jede. Mělo to pro mě ohromný přínos. Já jsem se postupně učil meditovat pořád. Nedělám teď nic jiného s váma. Učil jsem se to, aby meditací se stala ta činnost moje. A ne, že jako něco dělám, co mě jako nebaví nebo tak, a pak jako si teda zamedituju, abych tak nějak doplnil, jako víš, abych ty grády dostal zase. Tak to ne, to mi není blízký. Ještě extra teda jako nemám rád ty řízené meditace. Jak tam někdo stojí a říká, jste malý brouček, který se právě zakousl do květiny. To jsem si vždycky připadal jak blázen. Já jsem říkal, co mi to tady vykládá? Jako? Přece já nejsem žádný brouček, co se zakousl do květiny. Jo, takový ty, to jednu dobu hodně frčilo, to bylo v Českém rozhlase, že jo. Tam někdo říkal takový ty meditace. Tak to není moje cesta. Já na to jsem příliš, jako, jak se ho řekne, takový jako příliš udržuju bdělé vědomí na to, že prostě musím dostat záchvat smíchu v takové situaci. Nedokážu se tomu nesmát, prostě tý představy, jak tam někdo říká úplně nesrozumitelný pokyny skupině lidí a ty dělají všichni. My jsme jednou udělali řízenou meditaci a říkali jsme, sedněte si tak, abyste se dotýkali chodidly země, sedněte si uvolněně,
zujte si boty, aby chodidla se dotýkala země. Zavřete si oči. Dejte si pravou ruku na čelo. Dejte si pravou ruku na čelo a zvolna zakloňte hlavu tak, abyste přitom otevřeli ústa. A teď si opakujte, nechápu nic, ničemu nerozumím, jsem úplně mimo. A teď jsme tam dělali s těma lidma, to skončilo a oni jako říkali, co tohle to mělo být jako za meditaci. A my jsme říkali, udělali jsme si z vás legraci. A ty lidi se úplně rozuřili, to bylo... Tak to je teda hezký tohleto. Takže já jsem se učil to, aby tou... Protože když pozoruju včelu, když pozoruju našeho psa, když pozoruju našeho kocoura, když pozoruju toho káně orla, tak vidím, že medituje. Vidím, že většinu času buď spí ten náš pes nebo ten kocour, a nebo se pohybuje v jasné meditaci. Evidentně, když ho pozorujete, když se poleká, tak ne, že jo, nebo když se něco stane. Ale v takovým tom běžným způsobu, náš pes na zádech, hele, to když se vždycky na ně koukám, říkám, ty vado, to je meditátor, jo. Ten to má zmáknutý. A nebo pozoruju vnuka, ten nevychází z meditace, že jo. Ten devítiměsíční vnuk, ten je tam ponořený, sleduje, zkoumá. Tak to jsem se učil, to se učím, jak být v té meditaci stále. Je na to anekdota, jak se dva mniši hádají, jestli je možný zároveň meditovat a kouřit. A nemůžou se dohodnout, tak jdou za mistrem, vyjde jeden, vyjde druhý a říká, no tak jasně, mě řekl, že to nejde. A tam ten říká, jak to, mě řekl, že to jde. A co se zeptal? No já jsem se ho ptal, jestli můžu kouřit při meditaci. A on řekl, že ne. No já jsem se ho ptal, jestli můžu meditovat při kouření. Rozumíte? A to jde? No, a to je ten právě to, co jako děláme. Meditace je neustále vlastně přítomný stav mysli, kam jenom přesouváte pozornost paralelně s tím, že něco konáte. Jo? Znají to sportovci, kteří, ono se tomu říká, že jo, jako flow, stav flow, proudění. To znamená, ten sportovec koná, podává ten výkon, vlastně všechno dělá, ale dělá to v tom stavu toho proudění. Třeba, myslím, že Stenmark, Ingemar, nejsem si jistý, jestli to byl on, ale myslím, že to byl on, ten, když jezdil slalom, tak on se proměňoval v proud vody v potoce, která jede jako tím korytem. A on jel jako voda korytem. To byla jeho představa. Vytvořil si představu, že jako voda jede korytem a proto tak perfektně byl schopen držet tu optimální stopu. Ale on jel, Ester Ledecká je dobrý případ té meditace. Jo, to je ta, když se jí zeptali, jaký to bylo vyhrát to, že to, co, ty pocity, ona řekla, ten pocit skončil průjezdem cíle. Protože ten byl na té trase. Byl ten pocit. Ne potom. Že jo. Vy jste ji viděli, ona to vyhrála, že jo. Co? To byl její výraz. Po vítězství, že jo. Jsi omyl. No. Jo? To je ono. Tak ta je ta meditace přitom. To jsou vlastně, že jo, vždycky, to je ten Roger Federer. A proto to můžou vydržet tak dlouho. Proto můžou do toho věku vysokého to dělat potom. Protože to není jenom výkon, tedy vyčerpávající, který podávají. Protože on má a musí mít z toho radost. Když ho vidíte hrát toho Federera, tak ať je to, jak je to, tak prostě ten chlap je plně krásně uvolněně v té akci. Úžasný. No, takže takhle. Tak ta meditace je... Důležitý jsou ty první vteřiny ráno, když se probudíte. Protože asi minutu po probuzení ještě je člověk v té hodně pomalé frekvenci. A tohoto okamžiku můžeme každý využít k tomu, abychom naladili ten den. Ten den můžeme v tom okamžiku, pokud se probudíme teda sami, myslím, bez budíku. To tělo se probudí a teď máme takovou tu mezichvíli hluboký meditace, kterou můžeme věnovat tomu, že jakoby naladíme si ten den. No, proto říkají, že není výhodný se probudit a šáhnout třeba po mobilu. A koukat do mobilu nebo do počítače. Není to dobrý. Protože tím ladíme ten den. A ten bude teda potom takovej, že jo?
Takže těch první minutu, první dvě, tři minuty po probuzení, tam je dobrý vědomně podržet ještě ten pocit a vplout jakoby do toho dušotěla, do té těloduše, vplout vědomně do toho prostoru a vplout tam s dobrým naladěním. Protože pak se nám líp žije, že jo? Pak je to veselější. Pak to není tak jako takový umouněný. Ale když se probudíme a hned první myšlení, ty vole dneska. Tak zase na nohy. Tak to není úplně ono. To není ono. Takový ty jako... No nic. Snad to do večera nějak překlepu, ale... Teď zas to vydržet, aspoň do toho... Co s takovým okolím, který... Poděkovat mu, v jaký bdělosti tě udržuje. Právě, že sleduješ to okolí a můžeš vidět ty kyselý ksichty. A můžeš si být jistá, jak to vzniká. A můžeš se dívat, jak to tam dotáhli. Jakým způsobem tam došli. A můžeš to všecko vidět. A můžeš si říct, aha, takhle je to. Jo, to je krásný sledovat to okolí. Kam to dopracovalo, kolik léků do sebe nasype. A první den ráno, a stáváme. Jo, teď se na to můžeme kouknout. Tak se rozhledněme po okolí. Tak se koukněme, jako co tam kdo do sebe sype. Jak tomu věří. A jak chcete někomu pomoct? Ale proč chcete někomu pomáhat? Proč? Kde se vzala myšlenka, že je potřeba někomu pomáhat? Třeba jsou nešťastní. A třeba nejsou. Já ti něco řeknu. To je velmi zajímavá situace, jo? Abyste to pochopili. Existuje metoda, jak můžete naučit, zejména děti, vidět bez očí. Mají zakrytý oči a vidějí. A to těm dětem to jde dobře. Šestiletým, sedmiletým. A my jsme se ptali toho lektora, který to dělá, tam byl někdo, jako měl otázku, říkal, to by bylo dobrý pro nevidomí děti, že by se naučili vidět. A on řekl, my jsme jim to nabízeli, oni to nechtějí. Co budeme dělat? Vždyť jsou na tom špatně, musí být nešťastný, ne? Měli bychom jim nějak pomoct? Operovat jim nějaký oči, ne? Aby byli šťastní konečně. Spousta neslyšících lidí odmítá kochleární implantát. Oni ho nechtějí. Neříkám, že všichni, ale spousta z nich řekne, já to nechci, já se necítím nedostatečný, já si nepřipadám nějak jako mimo, já jsem tak, jak jsem. Jo, někdy si my myslíme, že je někdo nešťastný, myslíme si, že potřebuje pomoc, protože on nevykazuje naše představy, neodpovídá našim představám o normě a o štěstí. A vy zjistíte, že on je tam, kde je, protože tam chce být. Je to velmi těžký jako pochopit, protože máme v hlavě hodně jaksi namontovanou mantru o té pomoci. Ale jak říká jedna moje kamarádka, v té touze pomoci se skrývá touha pomoci. Jo. Protože vy jste víc, když pomáháte, než ten, komu pomáháte. Představte si, že ten, komu chcete pomoct, to vnímá tak, že vy mu sdělujete, že je na tom blbě. Že vy mu sdělujete svojí pomocí, že je nedostatečný. Že vy mu sdělujete, že s ním nejste spokojená, s tím, jak on je. A představte si, že v něm sílí úplně blbej pocit z toho. Jo? Což samozřejmě ten, kdo pomáhá, nechápe. Ale pak si popovídejte s některýma těma lidma na vozejkách. Popovídejte si, jo? S někým, kdo třeba umírá a okolí touží mu pomoct. A on se cítí čím dál tím hůř už. Jedna moje kamarádka, když umírala, říkala, já už si připadám, že všechny zklamu, když umřu. A jdou všichni do háje. Jako. Ať už jdou do háje. Všichni chtěli pomoct. Furt jí obtěžovali tou pomocí, že? No. S tou pomocí je to velmi křehký. Zejména s tou nevyžádanou. Jo. Když, víte, jsou to velmi křehký pojmy, kdy je úplně přirozený to, protože já bych třeba místo slova pomoc, co kdyby se použilo slovo pojďte se navzájem jako ladit. Pojďte se jako sladit. Společně. Protože existuje třeba s tím pomáháním. Je možná pro mě bylo hodně silný, když jsem zjistil to aramejské znění té věty milujte své nepřátele.
To je věta, která je divná, protože když ji slyšíte takhle v češtině, tak slyšíte milujte své nepřátele a v podstatě nevíte, co máte jako dělat. Máte jako je milovat nebo jako objímat nebo nějak máte jako jim sdělovat, že je milujete nebo jak jako máte milovat své nepřátele? Co jako to s nima děláte teda? A z aramejského znění překlad vypadá zhruba takhle. Vidíte-li bližního, který vypadl ze společného rytmu? Čo slovo nepřítel aramejsky znamená ten, kdo vypadl ze společného rytmu. Vidíte-li bližního, který vypadl ze společného rytmu, ze skrytého místa, sjednoťte s ním svůj krok a společným pohybem ho uvádějte zpátky do společného rytmu. Toto konejte tajně, neboť jedině takové konání je láskou. To je význam, jeden z významů z aramejského znění. A to, když jsem se, tak jsem říkal, no tomu rozumím. Tohle chápu, že určitým způsobem sjednocuju rytmus. Pro mě největší pomoc spočívá v tom, že uznám a sdělím a informuju toho člověka, že on je plně kompetentní vyřešit svoji situaci. Že v situaci, kdy on je plně kompetentní, ji vyřešit. Ne, že já ji vyřeším za něj. Ne, že mu poradím, co má dělat. Protože on se stane závislým na mě. Co jako mu pomůže? Že bude chodit za mnou a furt se bude chtít radit, jako co má dělat? A já budu mít dobrý pocit, že jako radím pěkně. Jako. Ne, prostě. On je plně kompetentní. Pro mě soucit znamená vědomí, že lidé jsou plně kompetentní k tomu, aby žili svoje osudy. A ne, aby je žil někdo jiný za ně. Ale já rozumím tomu, že v určitý úrovni vědomí může tenhle názor vypadat třeba jako cynismus. Takže on nikomu nepomůže teda. To je pěkný. Jo. V tom to není, ale jde o to, že to všechno vykonáte v tu chvíli. Že v tu chvíli konáte to, co je potřeba. Když někdo upadne a válí se na zemi, no tak mu pomůžete, zvednete ho, ale jdete dál. Vy neuděláte nadaci pro zvedání lidí. Jo? Já jsem tady od toho, že zvedám ty lidi, co jako, víte, to je poslání moje, že oni tady ležejí, tak lehněte si někdo, já vás zvednu. Jo. Abych měl dobrý, aspoň jedno modré okénko dneska, dobrý pocit. Jo. Je to, konáte v přítomnosti to, co je přítomné. A nespekulujete o tom, co to znamená. Má-li někdo žízeň a vy máte vodu, tak mu ji podáte. A nic víc to neznamená. Není to o tom, že jste mu pomohla. Je to o tom, že jste mu podala vodu, kterou on neměl. A nemusíte odcházet s pocitem, pomohl jsem. Prostě jsem mu podal vodu. Hotovo. Nic víc, nic míň. Není na tom nic. Je to úplně normální. Kdybychom žili v normálním světě, tak navzájem kooperujeme, spolupracujeme. Místo toho jsme vytvořili svět, kde stojíme proti sobě v rámci myšlenkových systémů a snažíme se si navzájem pomoct nějak. Jako. Ještě do toho. Jo, vlastně vytvořili jsme nesmyslnou situaci, kterou chceme řešit tím, nejlepší by bylo ji opustit. Že? Opustit ty myšlenkový schémata a být spolu tak, jak jsme. To znamená, jestliže jste v přítomnosti a podíváte se do očí toho druhého, vy víte, co on potřebuje v tu chvíli a vykonáte to. A není to o žádný pomoci nebo nepomoci. A taky nekonáte, když vidíte, že on o to nestojí. Nekonáte, když vidíte, že on o to nestojí. Kolik lidí furt někomu a nechte. Malý dítě, že jo? Speciálně u dětí to vidíte. Speciálně u dětí vidíte jednu nevyžádanou pomoc za druhou a dítě se rozbrečí a říká, já chci samo. Samo. Prostě maluje obrázek a vy mu do něj opravíte mu to. Tady to máš takový, hele, tohle, teď je to hezký. Tam to krásně vidíte, co to je ta pomoc, jako. Ta nekonečná pomoc, kdy se vlastně jakoby nekompetentně zasahuje do prostoru vědomí a s pocitem, že to je jako v pořádku, nebo že dokonce to je takový lepší. Jo? Vzít ho, nejlepší je dítě někam přemístit, že jo? To je ideální. Pojď sem tady, neseď tady. Bum, že jo. Ne, ani si ne... Představte si, že to uděláte někomu dospělýmu. Představte si to. Hele, vypadně odsaď, pojďte tamhle. Tam je to... Vy taky jděte tam, tam je to lepší pro vás, jo. Jak bychom se asi cítili? Nebo kdybychom pořád někomu dospěli, mu říkali, teď tohle to nedělej, dělej teďka tohle to tady se mnou. Jo. Nech toho, prosím tě, ano? Teď se tady spolu bavíme. Jak bychom se pocitovali tu? Ale vůči dětem je to naprosto přirozený. Tam jemně, křehce,
a nespěchat. Naladit. A pak se pomoc stane jenom tím, že třeba někoho posloucháte. A on vám povídá. A jenom protože ho vyslechnete, tak je to pro něj to nejlepší, co se mohlo stát. Že on to řekl. A vy jste ho neposuzovali, nevyhodnocovali, neinterpretovali, neříkali jste mu, co to všechno znamená, to, co on jako prožil, jak to v tom jeho životě, jaký to má významy. Ne! Co má kdo furt komu vykládat, co jako kdo prožil, jako co to znamená? Odhoďme interpretace, že jo? A zbyde život jako takovej. A my jsme zamilovaní do interpretací a navzájem se o ně hádáme, kdo má lepší. Ano? Když je to ale obráceně, když má pocit, že furt někdo odborního chce pomoct. Jo, co když je to obráceně, co když nějaký člověk má pocit, že od něj někdo chce pořád pomoct a on už jí dávat nechce. No tak ať jí nedává. Co jako? Co, že to je těžký? Všechno v životě, co děláte, vzniká určitým opakováním a trénováním. Všechno, kde jste teď, tam jste se dostala předchozími kroky. Myšlenkovými aktivitami, svými činy. A to teď se děje. To se teďka děje. Pakliže tam jste v té situaci, klaďte si otázku, jak jste se tam dostala. Jak pak se to asi přihodilo. Jak se to stalo, že se děje něco, co jako se vám nelíbí nebo vám nevyhovuje. Jo. A toto všechno můžete stejným způsobem změnit postupnými kroky. Každodenními, pomalými. Změnou myšlenek. Tím, že se odvážíte. Celá vaše otázka, totiž její jádro je v tom, zda můžete vyjádřit svobodně, co cítíte. To je jádro vaší otázky. Protože se domníváte, že nemůžete. Že vlastně ty lidi něco po vás chtějí, vy to dělat nechcete a nevíte, co s tím. To znamená, že to neumíte sdělit. Dokonce to znamená, že se patrně domníváte, že to není správné sdělit. Máte obavu z toho, že kdybyste to sdělila, že by vás přestali mít rádi. Protože ve vašem schématu možná, já to říkám to jako příklad, jo, může existovat schéma, že vás lidi mají rádi, když jim pomáháte. A vy jim pomáháte proto, aby vás měli rádi. A máte strašný strach to přestat dělat, protože si myslíte, že by vás pak neměli rádi. No, a je to jenom myšlenka. Není to pravda. Není to prostě pravda. A vždycky se to pozná, když v klidu sdělíte, co cítíte ve svém srdci, a když to v klidu sdělíte okolí, tak zjistíte, že většina lidí to přijme a zavnímá. Když to v klidu sdělíte, s tímto nesouhlasím, nezlobte se, už tu pomoc poskytovat nebudu, protože už to musíte umět sami. Říká se, že Ješua v jednu chvíli řekl všem těm nemocným, už je vás mnoho, už to nejde. Tak. Jo? Když na sebe natahujete tu jakoby energii těch, co potřebují pomoc, zjistíte, že jsou jich jako miliony. A budou se vynořovat jako zázrakem, jak čertíci z krabičky budou vyskakovat další a další. To zakoušejí léčitelé třeba, kteří pak už vlastně jakoby mají plno na 2 roky dopředu. Protože už je toho moc. Už to nejde. No. Vždycky ten, kdo ve skutečnosti vám pomáhá, ten, kdo ve skutečnosti nám všem neustále pomáhá, ten, kdo ve skutečnosti je neustále přítomen a vždy s námi je život. Život je vždy přítomen. Vždy je připraven. Vždy nám pomáhá. Udržuje nás naživu. Nikdy nás neopustí. A my jsme to zapomněli. My si myslíme, že máme se zalíbit nějakým lidem, nebo že pak se něco naplní, že máme splnit nějaký předpoklady něčí a že pak budeme jako přijati nebo obdivováni. A ve skutečnosti ten, kdo je s námi stále, je život. A pečuje o nás v každý vteřině, jinak bychom nebyli živí. Nešlo by to. A to je energie, která je stále přítomna. K ní se můžete obrátit kdykoliv.
Kdokoliv se k ní může obrátit, když se cítí nějakým způsobem nedostatečný nebo nemilovaný nebo se cítí jako v nedostatku nějakém, tak se může obrátit k životu jako k prostoru, k energii, k entitě a může jako požádat o pomoc. A stane se. V tu chvíli. A my to máme jako, jsme to zapomněli. Si myslíme, že musíme najít někoho, kdo nám jako pomůže. Někoho konkrétního. Život vám vždycky pošle to, co potřebujete. Přijde to často v podobě, kterou nechápete. Může to být zvíře, může to být knížka, může to být písnička, může to být něco úplně, nebo nějaký jakoby náhodný člověk. Ale vy, když nebudete dostatečně bystrá, tak to nepoznáte. Tak život pošle něco dalšího. A nechápete to, tak třeba vás srazí auto, no. Když jste to furt nechápala. Už to už vnímá člověk, jako. Už je přejete. To už vnímá. Najednou je to jasný, že jo, co se děje. A takhle to funguje, je to velmi zvláštní. A dneska je doba, kdy opakovaně povídám si s lidma, s kamarádama různýma nebo neznámýma lidma, kteří přicházejí, která evidentně dělá to, že vyvádí lidi z jejich komfortní zóny a ukazuje jim, že oni jsou tu oni a život. Vyvádí je z těch jistot, z takových těch skupin, ze všech těch právě zajišťovacích skupin, sekt, gurů. Vyvádí je ven. A oni stojí, mají pocit v první chvíli, že se něco nepovedlo, že se to nějak nepovedlo, nepovedl se nějaký pokus, který mě se měl povést a najednou zjistili, že to, že se to nepovedlo, je jim umožnilo držet odstup od té situace a uvědomit si, kdo jsou oni. Je to úžasný. A teďka je na všech frontách. Aspoň co tak vnímám, jo, co potkávám lidi. Tak je to fantastický. Život je pořád s náma. Je to pro vás odpověď takhle na to? Jo. Tak co? Ještě? Ještě nemáte dost? Co? A jak teď to všechno vědí, tak co by to poslouchali, že? Tadyhle tady rajtou, to je dobrý. Lotosová tady běhá. Ale můžeme skončit, že jo, lidi, jako? Co? Ano? Já rozumím. A vás obtěžuje, že lidé okolo vás, po vás je chtějí? A z jakého důvodu je chtějí? Jo, tyhle ty myslíte, jako. Tak to je máte jednoduchý, rozdávejte s chutí. S chutí rozdávejte. Co? No jasně. S chutí dávejte. No, s chutí dávejte. Tak to všechno rozdejte. A budete zbavená peněz, máte to dobrý. A pak uvidíte, co život připraví. Jo, jako zkomplikovala jste si trošku jako situaci. Jo, máte ráda složitou situaci a trochu ráda se uvádíte do bezvýchodných jako situací. Jo, máte mentální vzorec sebe sama dostat do pasti. Prosím? No to je jistý. Jak by vám jinak mohlo vadit to, že máte dát peníze za jídlo někomu? Co? Já vím, vám to vadí v tom globále, že jsme vytvořili svět, ale přestaňte vnímat peníze jako něco negativního, to stačí. Vnímejte to jako proud energie. Dávejte bankovky druhou stranou, ne tou, kde jsou ty hlavy, dávejte je tam, kde jsou ty symboly. To je třeba první krok, jak změnit postoj k penězům je, uvědomit si,
že mají dvě strany. Když se díváte na bankovky, tak vepředu jsou mrtvoly, významné mrtvoly z minulosti. Jo? A to je takzvaná mrtvá stránka peněz. To je ta stránka, kdy ty peníze jako hromadíte, zadržujete, a to je mrtvá energie. A když otočíte bankovku, tak ke svému úžasu zjistíte, že na každý český bankovce je velmi hezký živý symbol. A to je proudící projev peněz, který jdou od jednoho k druhému, protože nikomu nepatří. Vy máte problém, že si myslíte, že peníze někomu patří, že někdo je nějak jako vytváří a že to je chyba. Ale peníze nikomu nepatří. Je to forma proudění. Předáváte si papírky, jsou to papírky. To nemá, to je hra, to je legrace. To je legrace, to je jako když malí děti si hrajou na peníze, tak my si na ně hrajeme jako dospělí. Ve skutečnosti to neexistuje. Ve skutečnosti to neexistuje. Vy se tam nemáte čím trápit. Je to forma hry. Ale kdyby vás to hodně trápilo, tak se odstěhujte k domorodcům někam, kde to nepoužívají. A máte to vyřešený. Pokud byste chtěla toto takhle řešit, pokud chcete změnit svět, tak se dostanete do velmi, velmi svízelné situace a prostě nebude vám tady dobře na tom světě. Jo? Potom to je blbý, protože to je jedna chyba za druhou. A už vůbec ty jiný lidi. Babička Pierre řekla jednou, víš, proč Pierre je na světě tolik jako špatného? Protože nejsou všichni jako já. No. Jo. Je to forma hry. Jste v prostoru hry. Stejně jako můžete peníze vnímat jako hračku a můžete si s nima hrát, poskytovat, dostávat, nevzít si je, vzít si je. Zjistíte, že to je pro svobodný, tam není žádná povinnost. Jestliže vám vadí dávat peníze za jídlo, najděte si ty lidi, kteří vám dají jídlo za to, že jim pomůžete jenom. A nebudou chtít žádný peníze. Dneska existují reciproční hospodářství v rámci naší republiky. On ten svět není tak jenom, jak to říkáte, jo? Že vám nevyhovuje. Jděte do těch rovin lidí, kteří dělají, pracují na principu výměny. Kamarád si nechal tamhle opravit někde auto, se mu rozbilo auto v nějaké vesnici a pak říkal tomu opraváři, co vám dám? A on mu řekl, tady už na peníze nehrajeme. A on mu říkal, no počkejte, a co teda, jako mám dělat? A on řekl, co umíte? A on řekl, já jsem fotograf. On řekl, no tak mi něco i fotíte. Jo, to už tady je, to existuje, to tady je. Tam jde jenom o to, aby vy jste nezaměřovala pozornost na to, co vám vadí. Abyste ji přesunula na to, co funguje. A tam buďte v pohodě. No? To je jedno, to není vaše starost. Víte, vaše starost není to, že se nějací lidé ženou za penězi. To není ani ve vaší kompetenci řešit. To je jejich svět. Co? Já to chápu, ale vysvětluju vám, že jste ve velmi nevýhodné situaci. Je to 8 miliard lidí. Je to, než to obejdete... Než je všechny obejdete, to bude to na několik životů. Jo? Ono prostě, když to člověk bere příliš vážně, tak se jakoby stravuje tou energií, ty jakoby zloby, jo, vnitřní. A tam je prostě, podívejte se na to s láskou, že jo? Na to. Protože každý člověk prochází úrovněmi vědomí a každý člověk může měnit úroveň vědomí, ve který existuje. A to, že lidé teď něco dělají, neznamená, že to budou dělat zítra. To, že někdo něco dělá dnes, vůbec neznamená, že to bude opakovat zítra nebo pozítří. Je velice mnoho lidí, kteří přestali dělat to, co dělali, a změnili to. Protože pocítili už vyčerpanost, vyprázdněnost toho dosavadního způsobu existence. A vy potřebujete dovolit těm lidem, aby se změnili. Vy je držíte v zakletí. Vytvoříte svět zakletých lidí, kteří se ženou za penězi. Vytvořte svět lidí, kteří se kdysi hnali za penězi a teď se mění ti lidé. A dovolte jim to ve své hlavě, aspoň ve své hlavě jim to dovolte. A nebo si klaďte otázku, proč jim to nechcete dovolit.
Proč budete opakovat? Ale oni to neudělají. Oni se budou pořád honit za penězi. Teď to všude vidím, jo? Uvolněte to. Šup. Nechte je, ať se změněj. Každý se může změnit. Hned, teď, v tuhle chvíli. Klidně. To se děje. To není žádná hypotéza. To se děje lidem, kteří najednou udělají a začnou dělat něco jiného. Odejdou z té práce, kterou dělali. A to se stane. A to se děje desítkám, stovkám, tisícům, deseti tisícům lidí. To, že je neznáme, že jako momentálně konkrétně je nevidíme, to nic neznamená. Že ve skutečnosti my o světě nevíme nic. Nic nevíme, protože my jsme tady teď. My teď nejsme v Africe, my teď nejsme v Jižní Americe, my teď nejsme na Antarktidě, nejsme tam. My o tom nemáme co povídat. My vůbec nevíme, co tam ty lidi dělají. My to možná známe z novin nebo z filmů, nebo možná nám někdo něco řekl, nebo možná jsme byli někde na návštěvě a tam byli takoví lidi, ale my jsme tam nepotkali všechny lidi, kteří tam žijou. Jo? Mysl dělá vždycky takový tyhle ty generalizace, jako o světě, o lidech a já nevím o čem. A ve skutečnosti jsou to jednotliví lidi a když si budete s nima povídat, s jednotlivcema, v klidu, no tak zjistíte, proč to dělají. Ilona Selke na to napsala krásnou knihu, jmenuje se to Tajemství delfínů nebo Tajemný život delfínů a ona tam popisuje velmi krásnou mentální techniku, kdy vy umožníte ostatním tu změnu, aby vykonali. Vy se učíte jim to dovolit, aby se změnili. Protože to není vůbec samozřejmé. Když hodně pracuje silně ego, tak nás staví proti jiným lidem. A my vidíme spíše jejich chyby a jako problémy, protože my se cítíme vlastně lepší, když vidíme ty problémy. A v momentě, kdy zjistíme, že to jsme my, to, na co koukáme, to nejsou žádný lidi cizí. To jsme my, je to nějaká naše odnož, úroveň, určitá úroveň vědomí, která dělá to, co dělá. Ale my víme, že se to může změnit. A první, co můžeme udělat, je začít to v sobě vevnitř měnit. Tak to konejme. Neboť jedině takové konání je láskou. A toto konejme ze skrytého místa a tajně. A společným pohybem je vracejme zpátky do společného rytmu. Bez obvinění. Bez obvinění. Bez pocitu toho názoru, posuzování. Bez soudu. Miguel Ruiz říká, že poslední soud nastane, když v naší mysli proběhne poslední soud. A přestaneme soudit. Soudíme jenom tehdy, když si myslíme, že jsme chytřejší než svět, než život. Ve skutečnosti my nevíme, co dělá život, co dělá svět. A neznáme pointu, ke které směřuje. My to nevíme. To je jenom naše myšlení a myšlenky nám umožňují cítit se chytřejší než Bůh. Fakt je o tom krásná kniha Chatrč od Younga. Kde najednou oni mu říkají, proběhne soud. A on řekne, kdo mě bude soudit? A oni říkají, ta Sofie řekne, ty budeš soudit, ty budeš soudce. A on říká, koho budu soudit? A ona řekne, Boha. A on řekne, jak bych já mohl soudit Boha? A ona mu řekne, teď neděláš nic jiného celý život. Pořád si stěžuješ na něco. Pořád se ti něco nelíbí. Jo? To je moc, moc dobrá kniha. Takhle to stačí? Co? A co chybí? Ale proč? Co jako? Kde je komplikace? To chybí vždycky. Můžeme to tam nějak zapnout? Je to v pořádku samozřejmě, já to jako přijímám, nikoho nesoudím, to ne. Učím se přijímat, potkávám právě ty lidi, který potřebuju, ale právě mě trápí to, že oni mi vypráví svoje příběhy a nejsou spokojení se svými životy, ale nedělají nic pro jejich změnu a já s tím taky nemůžu nic udělat a naopak chtějí změnit i můj život.
Ale to není nic, co by se tady mělo řešit, protože to nevyřeší. Samozřejmě všechno se děje tak, jak se dít měla. To je všechno. Nic nemůžu říkat. Mm-hmm. No tak zřejmě jste tak naladěná, abyste je potkávala, no? To je... Vždycky ten stav mysli, jako vám to zrcadlí, to, co se vám děje. Jo, takže zase se nezbývá, než se obrátit dovnitř. Ty ostatní lidi měnit nejde. A ani není k tomu nic, jako, ani to není třeba. Oni se změní sami. Když jim to nedovolíme, tak to nejde. Víte, vy koukněte se na to, to už řeknu tak jenom nakonec. Pokud to neznáte, je to na YouTube a jmenuje se to Premena Leoparda Diabola Vespirita. Má to slovenský titulky. Co? Premena Leoparda Diabola Vespirita. Je to proto, je to příběh o leopardovi, který ho dají do útulku z nějaký zoo a ten leopard je zlej, on je zlej, protože byl zneužívaný, týraný lidma. A on je tak zlej, že napadne toho svého nového ošetřovatele a on mu dá jméno Diabolo, ďábel. Je to černý leopard, uhrančivý. A on je zlej a oni k tomuhle tomu leopardovi přivolají Annu Brautenbach. A Anna Brautenbach je osoba, která komunikuje se zvířatama. Umí komunikovat se zvířatama a pořádá na to kurzy, jezdí po světě. 12 let to studovala v Africe. A Anna Brautenbach komunikuje s tím leopardem a sděluje těm lidem, co se o něj starají, že leopard je nespokojený se svým jménem, že se mu nelíbí to jméno ďábel, že ho omezuje, že je příliš temné. A sděluje těm lidem, že leopard touží být přijat bez posuzování, bez očekávání, že touží být přijat jako svobodná spirituální bytost. Říká těm lidem. A jim to připadá jako takový keci. A pak ona řekne, ta Anna Brautenbach řekne, leopard projevil zájem o nějaké dva malé leopardy, s kterými se setkal. A v tu chvíli ten ošetřovatel zbystří a říká, tak pozor, tohle ta Anna Brautenbach nemohla vědět. On přišel ze zoo, kde byl se dvěma leopardama malejma, opravdu. A od té chvíle on jí začne jako věřit, že ona s ním opravdu komunikuje, teda s tím leopardem, když se tohleto od něj dozvěděla. No a ona pak odejde, on tam zůstane s tím leopardem sám a říká si, no tak co, nikdo tady není, tak já mu to řeknu. A začne mu vyprávět o těch dvou leopardech, o těch malých, vypráví mu, jak to tam s nima je. A tenhle ten leopard ho najednou velice pozorně poslouchá a ten ošetřovatel mu najednou řekne, měním ti jméno. Už nejseš diabol, seš spirit ode dneška, duch. A ten leopard udělá... A tohleto... Pak udělá 19krát během té řeči, kdy na něj mluví ten ošetřovatel a říká mu, ty seš nádherný. Ty seš opravdu nádherný. A on furt dělá to... Pak tam znova přijde ta Anna Brautenbach, komunikuje s leopardem a říká tomu ošetřovateli, leopard projevil... úžas nad přijetím, které se mu poprvé v životě dostalo. Jeho bylo poděkování za to přijetí. Každé další bylo poděkování. No a ten vtip je v tom, že on se ten leopard úplně změní od té doby. On začne být hodnej. Už není zlej, protože mu změnili jméno, změnili označení. Jo, rozumíte tomu příběhu. Dokud budete ty lidi označovat nějak, tak jim nedovolujete, aby se změnili. Ale oni jsou spirit, duch. Ale to je potřeba pochopit. A který jenom uvízl v nějakým zakletí. A my to zakletí zesilujeme, když ho opakujeme. Protože my jsme ve velmi subtilním, křehkým, propojeným vesmíru, kde velmi křehce se projevují energie, o kterých jako my si myslíme, že to tak nemůže být. A proto je důležité, jestli říkáte dítěti, když je malý, že je blbej, anebo to neříkáte. A nebo mu říkáte, že je nešika. Že všechno jenom rozbije. Ničemu nerozumí. Jo? A my si myslíme, že to je taková věta. Ale ona tvoří jeho zakletí, jeho obraz. A proto my potřebujeme, abychom uvolnili svou mysl ve vztahu k ostatním lidem. Protože máme velmi často
potřebu nebo sklon kritizovat ostatní lidi. Jakoby na nich vidět to blbý. Vidět tu blbou stránku a není jasný, proč se na ní soustředíme. Není jasný, proč nevidíme ten život, proč nevidíme ten puls, ten proud, proč nevidíme ten jejich typ energie, který oni vnášejí do prostoru a zpracovávají jenom tu nezralou část energie. Ve skutečnosti jediný problém je, že pokud nedozráváte, tak rozvíjíte stinnou stránku své energie. A stačí jenom málo, abyste to otočila a rozvíjela tu stránku harmonickou. Jo? Ale to je potřeba dovolit těm ostatním. Dovolit to světu a dovolit to Bohu. Jo? Dovolit to. No. Tak. A pak, že nebudou 4 dohody. Tak jo. Tak moc děkuju, že jste takhle dorazili tady na Krakovec. Já jsem tady nikdy nebyl, tak to tak si užívám. Tuhletu. Teda jako myslím v tomhle životě, že jo. Jsem tady nebyl. A je to tu zase dobrý. Prosím vás, můžu si dovolit poděkovat za nás za všechny? Takže děkuju. Děkuju, mějte se hezky. Naschledanou. Děkuji pěkně. Děkuji. Thank you.